Takže jo, vážení, já vás vítám, bohužel já se omlouvám, jsem to spustil, ale já to musím hned, ne, já to nechám být, já to pak poupravím. Jenom by to pak zmizelo a to není dobře. Takže u bordáče 2. To nefunguje. Dneska bude asi horší kvalita, jo. Tak snad to všechno poběží, jak by mělo. Já jsem chtěl ještě něco nastavit, ale už to zastavovat nebudu. Takže asi tak, no. OK. Nebuď hledat. To začítají. Nvidia. No, dneska to máme i se začátkem. Tak. Press OK. Na mě nekoukej. Mě zajímá, jestli bude hrát hudba tam, kde má hrát a ne kde nemá hrát, protože se to nějaký celý, je to celý rozcuchaný. Ne, tak to hraje blbě. A proč? Reproduktory. No, teďka už to nevyřeším asi. Možná, že jo. Upřesnit nastavení. Borderlands. A OBS. Reproduktory. Tak, teďka už to běží na 2 kanálech, jak to má běžet. Jo. OK. A já vás vřele vlastně vítám. Tak. Zase na chvíli odskočím. Trošku jsem poupravil overlay. Tak by měl fungovat. A zatím hru mutnem. Nebo obráceně. Jo. Monitor pozastavím. Tenhle jsem zpátky, jo? Takže tohle by bylo vyřešený. A jdeme na to, vážení a milí. Jak vidíte, tak za včerejšek jsem udělal, myslím, 2 levely. A zachránil jsem kapitána. Kapitána Sperova. Dělám si srandu. Tak uvidíme. Je možné, že stream se rozdělí, tak s tím počítejte. A pokud jste neviděli předchozí streamy, některé tak jsou v popisku. Taky jsem trošku přidal některé příkazy, takže by to mělo fungovat třeba s... To by měl být Twitch. Věrnost, jo. Věrnostní příčka.
ale uvidíme, jestli půjde nebo ne. No. Haló, já mluvím do hry. Takže by to nemělo být tak zlý. Dobrý. Přestanu vlbnout. Budeme pařit. Ještě jeden příkaz. Tak. Tady máte seznam, kdo kolik má bodů. Věrnostních. Nevím, jestli to platí pro Twitch, ale nebo i pro ostatní. Lurks a tak dál. Dobrá. Je vás tady plno, nestíhám to číst zase. Ale nevadí. Tak. Takže já jsem za včerejšek se dostal do města, zachránil jsem, bylo to docela rachot, než jsem se rozjel, tak to chvíli zabralo. A teďka budu pokračovat, no. Takže asi tak. Budu si užívat večerní stream. A doufám, že přijdete taky a budete si ho užívat. Jinak v zeleném pekle se mi dařilo a nedařilo. Tak. Asi ještě radši zkontroluji, než začnu úplně. Tohle vypni. A děkuji za každý sdílení, tedy YouTube. Tady radši přichystám, kdyby náhodou. Tak uděláš prču. Jede to, nejede to, mě to nic neukazuje. Aha, jasně. Nazdar, Larry. Larry, když tak mi řekni za chvilku, jestli to bude zlobit a tak dál. A v popisku jsou nové příkazy, měly by fungovat, jako aliase jsou trošku poupravený. Tak budu moc rád. Kdyby náhodou zase hra řvala, protože ji mám na 70, taky klidně uberu. Včera to bylo, co jsem koukal, až na to přerušení nikdo nenapsal, že se to přerušilo a že jsou 2 kusy. Na to přerušení úplně krásně čistý. Dneska jsem to chtěl taky tak udělat, takže když se budu hejbat, já se teďka hejbnu, jo, teďka se budu hejbat, jestli to pixluje nebo něco dělá. Určitě to něco dělat bude, nebude to tak ostré. Tak. Snad jsem všechno vysvětlil. Co znamená tip? Nazdar MJ, tebe se minule scháněl. Mám svůj overlay, ten tip to znamená, že ti to ukáže na donate, myslím, jestli se nepletu teďka. Bylo GTAčko a bylo mi smutno, dokonce jsem byl i s Badgunem. Takže záznam z toho ještě je na Twitchi. Dneska tady budeš? Nemáš tohle nainstalovaný, že bychom razili ve dvou? Jo? Fajn? Tak zapínej. Když tak půjdem na Discord, stačí dát vykřičník Disco. Jako něco bych dali bychom spolu, jo. Ale teď jsem ti říkal. Že to stáhni, OK. Tak já tady budu hardit sám, no. Dobře, budeme u toho kecat. Vážení, někde vydržte. Já se tady switchnu přes svůj link. Křičník Disco. A vlastně neswitchnu. Dobře, já to musím udělat normálně, protože to mám v tom jiným. Nevím, proč se mi zatím v tom mým overlay neukazuje chat. Hnedka tam budu. Tak já na chvilku pustím hudbu, ať tady není takové ticho.
Tak. Nový okno. Tak už se mi to loaduje. Skoč do nějaký místnosti. Pane MJ. Nevím, proč říkám MJ. Nechci se přejmenovat MJ na MJ. Když nehraješ třeba nebo Minecraft místnost u mě. A já se tam dostanu. Já tě pak přesunu. Tak vážení, vydržte ještě chvilinku, já už to rozjedu. Děkuju moc krát za strpení. OK. Nazdar. Já budu mít dneska dvoje sluchátka, což je super. Tak. Slyšíš mě? Ale já tebe neslyším, mně se tady určitě něco rozkuchalo, takže vydrž. Komunikace, reproduktory. Halo? Jo, slyšíš mě? Už jo. Nazdar. Čau, vole. Ty vole, to byla docela doba, no. Já jsem trošku cestoval. No a nevzal jsi mě, že jo, do kabelky, no. Jako hele, kolikrát jsem si na tebe vzpomenul, vole, co asi děláš, že si ještě děláte Prison Break, vole. No, Prison Break byl, to je pravda. Nebo jestli ještě zavíš ty svoje monstra, ty vole, v té Disneyovce. Ale ta Disneyovka jako je dost populární. Já teďka momentálně asi fakt musím nechat jedno sluchátko, ty. A... Počkej, vysvětli mě to, jak teďka funguješ teda, jakoby. Ty máš jedno sluchátko z jedních a druhý z druhých. No, jedno z monitoru, aby lidi měli vlastně a já mohl poupravit zvuk, že? Chápeš? Že hraje samostatně, já jsem samostatně, jo, a ty jsi samostatně. Hej, jako já bych strašně dal, kámo, Borderlands, akorát, že to nemám stažený. No tak to sepni a už stahuj. To má strašně, to má nějakých 40. Ale už mi to sliboval minule. Minule? Jsem to měl stáhnout vlastně. No měl jsi, no. Jo, já to dám stahovat, to si vzpomínám. Takže, já budu... Počkej, to jsem říkal u té sračky na dinosaury. Ne, ale potom si říkal, jo, já budu stahovat vlastně... Ale nehádej se mnou, Co potomci, vole? Potomci tady nejsou. Vidíš. Ale přijedu, mám... Máš klidku? No, mám, no. No, jak se to vezme. Dneska tady bylo jako když tankuješ nad stropem nade mnou, takže... Počkej, ale víš, co mě napadlo? Já teoreticky to můžu zapnout přes to, ne? Přes co? Přes nějaký ten GeForce Now, ne? Že to nemusím ani stahovat, ty vole. Počkej, to nevím. Sedí se s Ronaldem, takže já jdu za Ronaldem, kterýho jsem zachránil, vážení, hraju to jako First Games. First Play, nebo jak by se to dalo říct. First Games, jako poprvé, že? No jasně. Tady jsem nebyl. Já jsem to hrál akorát kousek, takže ten kousek znám. Jak tam se s Kleptrem a tak blablabla. Já vůbec to neznám. Já jsem odehrál tak jednu misi. Víš, jaká by to byla bomba? Já mám k tomu i nějaký, skoro všechny DLCčka, že jo? Proto to chci celý odstreamovat a... Tak já taky, že jo, samozřejmě. Hey. Akorát, že? To nemám stažený. A group of mutant test subjects escaped the Hyperion Preserve. As amusing as it might be to see them attempt to reintegrate into society, they must be put down. You will need a way to lure them out. To možná půjde, ty kokot. Protože já mám jakoby beta klíč do nějaké služby, kde nemusíš vlastně jakoby stahovat. Jo, takže oni to mají na serveru a ty to jenom sepneš. A musíš se tam nahlásit přes svůj účet, ne? No, nějak tak. Tak. To už bych měl mít udělaný. Já to vyzkouším, ale si to povím. No, já jsem takhle vlastně používal svůj mobil, ale ležel jsem v posteli, hrál jsem... No jasně, no. Hrál jsem počítačovky. No počkej, ale tak na mobil to ovládání je asi docela peklo. No, některé hry byly hrozný. Jakože třeba nějaký Battleground, ne? Tam ťukáš do monitoru, aby střílel spojenou. Ne, jako tam jsi to měl, že si stisknul, že jo, tam to bylo nějak udělaný, že si stisknul. Jo, rozložení. No.
Ale největší průšvih, co mě tam štvalo, i když jsem měl velký monitor, jako na tom, ten displej, tak ty vole pořád vidíš ty tlačítka, víš co? Jo, a teďka tam máš nějaký cíl. Ty vole, no, a kvůli tomu mě zabili. Jo. Ale mohl jsi ležet v posteli a mohl jsi mít to vlastně uspanej počítač, jo. Je něco jako s touhle službou. No, ale koukám. Tady mám plno. Včera jsem to rozjel docela. Jo, hele, už mám... Ty vole, mám nějaký brutální dropy na netu. No jo. Už mám Prime, ještě musím splnit průměr... Dej mi chvilku. Poslouchej, nepřerušuj, už mám Prime. Už musím splnit akorát úplně, abych měl a urychlilo se to. Tak jenom 75 v průměru view, no. Jenom. Jo, jak to otevřu do prčic, to nejde otevřít. To zabednu. No, tak jsem s tebou mluvil, no. Prachy se nikdy nehodí. Dneska jsem umíral jak steklej pes. Tak jo. Já bych chtěl, aby mě to vyšlo konečně, když už takový, jak bych to řekl, vážení. Takovýho úsilí jsem do toho vložil. Do našeho kamarádství. No to taky, ale jdu si zahrát s tebou pizza hru, a mám prdel vepředu. Lol. Počkej, to jsem viděl, jak zahrál s klukem, ty vole, to já bych nedal, vole. To jak bys to nedal? No to, nevím, vole, já nestačím tak rychle klikat, jak ty, vole. Jo, ty ses... Jsem viděl, to bylo nejlepší, jak to komandoval vždycky, kde je ta cibule, vole? Jo, tohle, ale on to byl docela hardcore. A oni když... Já jsem to viděl, no. A oni když hráli mezi sebou děcka, to byl ještě větší prdel, perej, tajtě, pojď si zahrát. A já říkám, když se ty do té kuchyně tam nevejdem, jako, že jo. No tak tati, pojď. Já jsem se díval na ten záznam. No. Hele, z Twitche, když nemáš, no, počkej, ty to znáš určitě. Možná live jsem to aj. Na Twitchi, když není view na těch streamech, tak musíš dělat klipy nebo ty highlighty, nebo jak se tomu říká. Jinak to zmizne. Že jo? Jo, no. Vím. Ono předtím, oni mě o tom psali a já o tom vím, že jo. Takže počkat, co já mám dělat? Já mám jít někam, jít do ukrytu. Hele, a co si tak zahrát něco teda, jakoby, co můžem oba teďka hrát? Máš Black Squad, ale já mám teďka vlastně to, že jo. Když vydržíš hodinu. Black Squad? No, to je něco jako CSGO, akorát, že trošku více nadupovaný. Nabuštěný. Nabuštěný, ano. Black Squad, to je nějaká free to no, můžeš tam, je to podporovaný komunitním obchodem a tak. No jasně no, ukáž. Hele, hrál jsem to, jsou tam dobrý hráči, zatím tam není moc hackerů, takže jako, proto bych to chtěl. Já se pořád k tomu nemůžu dostat, abych to čistě odstreamoval. Tak jako můžeme, hele, se do toho hrát ukáž. Ty už to máš jako nachystaný. No, já to stačí, abych to pustil, můžu tě tam přizvat a mít tě ve friendech, tam mě musíš poslat request jako v tom. A o to ti jde, co? Aha. Ty čuně, vole. No, chci, abych ti dal hlavu jednou taky. Počkej, tak to nebudeme hrát proti sobě, ne? Můžeme hrát spolu, můžeme hrát proti sobě, to. Já se podívám, co to chce vlastně nastavit. Hele... Ježíš, mi se nechce stahovat, to má za 7 giga, vole. Jo, a teď máš internet z toho, ne? Víš co? Z čeho? Z nebes. Z nebes, no. Tyve, já nechápu, Akorát, že z nebes teďka prší, takže můj nebeský signál je teďka hodně dole. Jo, to máš to UPC? Já nemám UPC. Nebo co máš? To počkej, to nechtějí vědět, kámo. Já ti to ani nemůžu říct, to je na dlouho. To je Eurotel, ne, Vodafone to bude Vodafone. Ne, je to
Pamatuješ si ještě ty modemy, co dělali pí. Třeba ten už jsem neviděl takových 15-20 let. Vytáčený modemy, vole. Ne, tak to nemám. Ale mám něco, co strašně skáče prostě nahoru a dolů, prostě ze 40 třeba na 20. A to si to to si to neskoušel si to poupravit jako? Neskoušel. Neskoušel. Vážení, zvuk je dobrý? Je to potřeba... Koho tam máš? Máš tam malé ryby tady měla být zatím. Cože, nějaká slečna? Ano. Oh yeah, baby, takže změna plánu. Počkej, dělám si srandu. Hele, půjdem všichni teda normální CS-ku aspoň. CS ne. Co? Já chci hrát to. Buď ten Black Squad, protože to je krosnutý a jsou tam prvky z toho. Plus ještě... Jak to myslíš krosnutý? No jakože že jsou tam přidaný, je to takový lepší CSGO, akorát že to je od jiný firmy a není to na source, jo. Tak jako můžeme to zkusit, dobře. No. Já nevím, teďka to nedám stahovat, jestli se mě nezačne lagovat, ne, čo? Aha. Tyvo, ale já nechápu, já jsem chtěl říct, já mám horší net, než máš ty. A ty si stěžuješ, a ty máš 40, já vím, že ti to lítá. Počkej, ale... No ale nestabilní, dejme tomu, když to zprůměrujeme, tak já nevím, 25. 25 máš na download. 25 megabitů za sekundu. No. Toto je ten jejich průměr. Ano. No zhruba. A stahuju, já nevím, stahuju kolik? Stahuju 3 mega za sekundu. Tak to máš upload kolem 2. No ne, upload mám silný, upload mám kolem 7. No vidíš, a já si tady hraju s 16 až 18 kilama a to mám 20kovej. A ještě musím... A stahuješ teda jakou rychlost? Stahuju maximálně 1, když je dobře, tak 1.6. Tak ty jsi taky dobrá doba kamena, no. Jako já, vole. Ale víš co, jako kdyby... Ne, ono je to způsobený, protože spousta lidí, já jsem to měl jako první tady, a to jsem stahoval 2,5, 5,5 jsem měl prostě v klidu, jo, download. A upload jsem měl okolo no zkusím to. 2,5. Hele, řekni mi, kdybych se začal lagovat. Jo. Laguješ se, nevzal si svačinu. Počkej. Uvidíme, co to bude. Jo, já musím sem. Tady už jsem byl. Včera. Ale nevím, nestihl jsem tam dát kodek, takže nevím, jaká je kvalita ani... Jak to vypadá vůbec? Jako, když hraju. Jsi mi ani neřekl, když jsi chvíli díval. Já vím, že jsem kecal. Já tě vůbec potom neslyším a slovo. Jo, takže se laguju. Jdem si Geralda. No ale to je to. Aha. Jako stoupá to, ale teďka poradová to. Jo? 3 hodiny. Hele, já pustím reklamu a download mi vlastně klesne na hranici skoro bodu mrazu. Jako byl bych rád, kdybys tohle stáhnul, rád bych to celý od streamu klidně i s tebou, pokud to jde, že jo? No, pokud to jde, to je v pohodě, ale pokud to stáhnu... No, já teďka umřu zbytečně. Jak zábho robote. Hej, počkej, Macer, vole, neříkal jsi nahoru, že máš ty Age of Empires 2. Age of Empires 2 mám, pokud jsem je dal pryč. Jo, mám je. Počkej, máš? Mám, no, ale ty jsou teďka jako Uplay Plus, to mám do 29. nebo tak nějak. Ne, do 30. září. Počkej, jebe ti. Ne. Hele, kámo, to musíme dát teďka spolu, fakt jako. Fakt, jako je to Vždyť jsem streamoval, se podívej na streamy, že ti nekecám. Ubisoft Plus a Uplay Plus a tak. Počkej, já jdu blbě. Tak co dáme Age, hele? Ty vole, já nevybuduju ani... A já tě nemám ve friendech. Počkej, ale však budeme hrát spolu, že jo? A můžeme hrát proti nějakým týpkům, vole. No, myslíš, že to ještě... Že to bude prdel, vole, teď já jsem v tom úplná lama, vole. Jo. Ale aspoň to je takový chill, prostě pokecáš, vole. No jasně, no. Dáš pár tahů, vole. Ale jak si udělat nejdřív nějaký progres tady zase, víš? No. Jako,
No a to nechám stahovat. Klidně ke konci nebo v průběhu prostě dám chvilku, dáme, že jo, to se dá se udělat, ale mezi tím bychom dali něco jakože FPS. A jak se ti líbí ten můj? Wow, teda overlay. Ale už to přebij. Nemám ho dodělaný, jsou tam nějaký mouchy, samozřejmě nemám ani na donaty, protože jsem nesmí. Je o obsahovou část, vole, a ne tady o nějaký overlay. Jo. Obsah je dobrý. Ano, volím si tebe. Jako to GTAčko bez kluků a když jsem se snažil dopsat, to vlastně, aby ti Jirka napsal, tak prej Jirka ti psal. Tak to je takový, já nevím, no. Nevím. Co Jirka psal? No, Jirka se ti myslím možná, pokud to, tak ti napsal, ale nejsem si jistý. Jako kdy? Nebo? Nevím kdy, minulý týden, naposled jsme, ty vole. Nepsal mě. Ne, fakt? Kokos. Jo. Dělej! Mám napsat, poslední zprávu od něho mám 25. že jo, to už je dobrý dnů, ale... Vzhledem tomu, že dneska je 10. Desátýho, no. A abych si ho nepozval na kobereček. Jo, on se ozval teďka nedávno, řekl na chatu ahoj, jako napsal, víš co. Já říkám, koukám, někdo přišel, teď bylo GTAčko, tak tu nikdo nebyl. Já jsem rád, jako, že už jsem dosáhl toho Primu a ještě musím splnit prostě ten průměr, no. Počkej, to jsem si to ani nevím. Mám to na tom, dej si vykřičník Insta a uvidíš to. Kdy z toho? Předevčírem, jestli se nepletu. Takokrát, ty vole. Jo, ještě mi tam chybí prostě view, no, trošku. Průměru. Ale to není špatný. Hej, všiml jsi, že teďka prostě strašně moc je streamerek jako ženských u nás v Česku a Slovensku? No, moc jsem jich neviděl zatím, ale vím o tom. Kámo. Hlavně teďka poslouchej, když už se o tom bavíš, hlavně hrajou na tom, na mixeru. To nevím, ale na Twitchi, já jsem se díval úplně, se to změnilo, ty vole. Oni teďka jak mají možnost streamovat ty outdoor, ne? A tady to prostě jenom talk, že prostě kecaj, tak ty vole najednou je tam prostě 10 dalších barbín. Já nevím, úplně každý den streamujou stejný čas a takový. To už můžou hrát Barbie Reload. Doufujeme, že Twitch třeba za pár roků, až se změní trošku společnost, povolí vole bradavky. Už povolili ty dekolty přece, ne? Dekolty, někdo se ti nebude honit u dekoltů. No jo, ale je to povolený. Počkejte, já mám běžet nahoru, tyhle, z těch dekoltů už jsem zdekoltovaný. Hej. Tak jo. Ale oni nemusí spát holky nic, stačí, že my jsme takový, jo, mám rád ženy a nazdar. Máš tam doufám. Jo, je to tak nějak tolerantní, nic špatnýho jsem. Hele, na mixeru už mi to dává automaticky 18+. Na mixeru... Na mixer, to je Microsoftu, ne? No, Microsoftu, no. A dřív to byl Dark, nebo... Jo. Na Floridě. Hlavně ať streamuje. Já tě zabiju! Ne, jo, budou kuňkat a já budu... No. Hele, dneska jsem... Včera jsem četl článek. Kurně. Já vždycky úplně nejsím, když já se soustředím.
To je dostali granáty. Cože, jsi byl mrtvý? Ne, ninja. Prostě 2 dny nestreamoval a přišel 60 000 followerů. A... No prostě jakože sám. No prostě na Twitchi. Se to plete. Dve co? Já to mám smíchaný dohromady. To jo. A přišel o nějakých, ty vole. O nějakých, kolik? O velký prachy, že jo. Nedošly náboje. Vyzlet. Díky. Takže... Ale jenže zase začal streamovat. Prostě nemohl streamovat a pak začal po těch 2 dnech streamovat a měl 3násobek, že jo. Takže viděl nějaký, chce se přiznal, nějaký reportáži v Americe. Víc než 10 nebo 30 milionů. Takže jako... Ale... No, myslím v dolarech to má, nebo já nevím. A říkal, že jako, že se vyplatí prostě... Já jsem na sebe hrdý, toho, čeho jsem dosáhl sám, jo. Že konečně vlastně... Víš, jak je těžký na Twitchi dostat Prime. I když to nemám celkově splněný, můžu mi to ještě knopnout. Ne úplně, ale teďka momentálně ještě musíte chvilku vydržet a tak dál, jo. Teď si hrát. Ty vole, hodinu, jo? Kolik už máš stažené? Kolik máš staženo? Asi 700 mega. 700 mega na hodinu, to není zas tak zlý. Kolik ti to jede? Přes megabyte a půl? Co? To je jak občas se mluvit s tím, když se bavím s Kiritem. Kirito, hele, co jsi měl dneska k večeři? Ticho, ticho. Kirito, seš tam? A on si mezi tím odejde, prostě někam. Jo, počkat. Já říkám, že jak to stahuju, no. Tak teďka se laguje Discord. Jo, takhle. Ale to bude rozhodně... Já to není, že mlčím, vole, já na tebe mluvím celou dobu, že, ale ono to prostě znamená, Tak ho začni pak fakt stahovat, protože já ho mám v plánu skoro každý den streamovat a byl bych rád, kdybych si to konečně ve skutečnosti mohl s někým zahrát. No, v noci nikdo není, hele. Opička, Kurňa? Počkej, já nemám nic. Nazdar, Syphone, vítej. Samozřejmě, že ti poskytnu zase support, až to půjde. Není to spíš Syphon? Já mu říkám Syphon a krteček. Kurňa, on zalez za roh. Proč nemám, vole, možnost vstupu do složky na Discordu, která se jmenuje Pro Věrné? Protože tam nemáš vstup, musíš dát vykřičník, To si musíš, jasně, to si musíš vykouřit. Ne. Hele, poslouchej, to udělám, to je zatím jen tak jakože, jo, je to udělaný, to zní blbě, vyrobené, to taky blbě. Prostě vytvořené, no to už je takový lepší, ale není to ono. Ale nikdo tam zatím není přizvaný, víš? No, aby se jednou taky mě přizval. No to bych mohl, že jo. Já to udělám. Já si mám prdel, co? Já to udělám. Počkej, tohle vyhodím. No tak, když se ti chce. No tak když se mě bude chtít, no tak jako... Jo, kde já mám ten echo? Hej, prej jsem viděl to, že normálně jde GTAčko single player hrát ve dvou jako v golfu. Fakt? A nějaký mod na to je, nebo něco? To je na to jeden mod, co si stáneš, že dáš si do GTAčko. Nelegální. Tu
angličtiny můžu. Daří se trošku, dneska se teprve rozjíždím, jinak se chci zeptat. Jo, mám tě pozdravovat, ty. Bílá hnído. Tebe. A kdo to je? Počkej, není to ta slečna. Ano, je to slečna pana Krtečka. Teďka píše. A Krteček je doma. Krteček je doma. Sakra, tak promiň. To nevadí, hele. Nebudu ti vrtat do dírky. Tak a teďka jsem tě nachytal. Protože to je pan Krteček. Můžu se zeptat, kvalita je dobrá nebo to pixeluje? Na co se No vidíš, a já je neviděl ani už 2 roky. Počkej, kde mám ten echo? No. Tak to dopadne hodně. Jo, to bude rich. Ne? Gričkem se hází granáty. To je super dropy. Počkat. To je super dropy, tak nejsou a zvuk máš taky v pohodě. Jo, a Martin je slyšet teda, jo? Takže 64 stačí. Díky moc. Když mi je zdravil někdo, tak asi jo. Jak pozdravuj doma a uži si to. Jsem rád, protože jakože je to čistý. Já nevím, na koho mluvíš. Na Krtka. Pan Krteček. Počkej, teďka nemluv, nebo zase zdechne. Milospaný. Je. Mě začíná štvát, kámo. Zlatá čokoláda fialová. Teda jsem vymlátil touhletou zbraní celý gangbang. Psychopat. Pak bych byl rád. Hej, řekni mi, no. Až zase můžu na tebe mluvit. No můžeš mluvit, hele, tady mám něco lepšího. To není špatný. Nazdar, Béďo, co ti to tak trvalo, úkoly? Pochopím. Jo, Béďo, jak jsem říkal, tak když tam bude odběr za odběr, prosím mě... Timeout, jo? Díky. Méďa Béďa. Ty vole, jsi tady pustil ten pudinkový jogurt ze záchoda. Hele, že jsi měl průjem. Cože? Teďka se to na mě vyblajzlo. Pojď. Počkat, není tady něco? Co tu říkáš, vole? No ptám se tě, jestli jsi měl sračku. Neměl. Dneska. No dneska. Právě teď před chvilkou. Než jsi přišel na stream. Zklamu tě a tvůj stream, že neměl, vole. A já bych řekl, že měl. Viděli to na streamu. Ty vole, okej, tam Čes zařizuje novou elektřinu, zrychlení, nebo co si. Tak, ještě potřebuji vážení, abych měl v průměru 70 view a je to 100% s tím primem. 75 view průměr. Mám žádná celá 36, jako za jaký období? Nevím, myslím, že se to sčítá. Teďka. A nebo jak... 3 až 4 stálí lidi, takže abych splnil jako časovou tu prodlevu. Počkej, já mám skákat do 3 očí. Kde? No. No jasně, ale to asi jenom na Twitchi. No na Twitchi. Ty vole, a to jako v pohodě. No, pro mě je to v pohodě. Já jsem dosáhl, jako jsem fakt pyšný, já jsem toho dosáhl. Sice mi můžou říct, že mi to zatím odkládají, ale to nevadí. Tak jako v pohodě. Ten Prime už mám, akorát není ještě jakože to, protože teďka jsem jim odepisoval. A oni mi sami napsali, gratulujeme, schválili jsme vám na půl Prime, nebo to vlastně, nebo jak ono to tam je, to taky jako angličtině. Pejsek!
moc nerozumím, tak jsem si to přelouskal přes ten pitomý překladač. Kde je? No podívej se na tom na Instagramu a uvidíš sám. Jo. Vykřičník Insta, uvidíš. Kolik máš teď víc? Máš víc lidí teďka na Nevím, já jsem tam to view dal pryč, takže to tam musím nějak, aby to nikde nevadilo. A jo, no to tam právě bylo dobrý docela, jo. Že jsi to tam měl rozdělení na tom vrchu. Mně se to tam teďka nevejde, on to nešlo zmenšit z toho. Jako můžu ho tam přidat, ještě na chvíli pauzu, až budeme měnit hru na chvíli. Tak, kde jsou? Tady něco mám najít, nebo pustit, mám sníst pizzu. No? Sníst pizzu vlastně nemám. Ale jo, nebo travnej pes tohle. Víš co je největší průšvih? Já už našel takový vzácný itemy a zbraně a já nevím, ty boosty. Ahoj Larry, vítaj zpátky. Na YouTube se to přerušilo, Larry. Ač... Lara, ne? Croft. Kam zmizel? 1,9 vidíš, vole, už jsme skočili na 2 giga. No, tak to máš za půl hodiny. Ty vole, no ne. Pro kolik je to vlastně, to je něco jak Hunter, prostě 5 vs. 16x16, tam je 5x5. A to je prostě jako jedno kolo a když zemřeš, tak prostě čekáš do konce zase na další. No, taky to tam je, no. Tu tam deathmatche. Je to srandovní. Ty jsi už to hrál. Aha. Hlavně tě to neprudí, mě to připomíná částečně Call of Duty, Modern Warfare a tak dál. Tam jsou takový prvky. Kdy jsi to hrál, hele? 3 dny zpátky v nějakém streamu. Ty jsi to hrál? Jo. Meister. Welcome, Meister. Meister, hrál jsi to nebo? Ano, hrál jsem to. Počkat, já mám... já se prostě zblázním vždycky u tebe. Ty mě fakt neslyšíš. Jo, hrál jsem. Tak teď jsem něco zaslechl. No, a ty máš ty... Vidíš, tak to řeknu normálně, jo. Dobře, já ti to zkusím říct jinak, jo. Vážení... Hele, nemluv tak často, protože potom mě klesá download speed. Vážení a milí, Martin je trošku indisponován lagama při stahování, protože se mu laguje Discord, takže mu to řekneme všichni. Hrál jsem to ve streamu. V nějakém... Hej vole, mě je úplně z tebe jemné, vole. No jo. Ty chybí sanitka, kámo. Jo, když dá někdo follow, tak tam bude masterova sanitka, akorát že s Bartem, jak se tluče do hlavy, jo. Počkat, kudy mám jít? Proč mi to ukazuje nahoru? Aha, to budu muset tudy. A nebo odkaz, vole, na nejbližší psychiatrickou léčebnu. Tě odkážu k mému doktorovi. Víš kam? No právě, to jsem přesně věděl, že řekneš, vole. Já mám svého... A je to ten, co léčí? Ne. Je to ten, co léčí, nebo ten opak? No ono to léčí, ale záleží jak to vezmeš. Jestli tam vydržíš celou zimu toho přivázaný u splavu, tak budeš vyléčený. To jsou ty vedlejší Ano, účinky. to jsou ty vedlejší účinky, když ti doporučím, že si máš rehabilitovat. Že mi to doporučil doktor, ne, že jsem ti to doporučil a ty řekneš, pane, proč tam jste přivázaný? On mi to doporučil doktor. Pan doktor Masér. Medvíku, chceš duel? Tak, počkat, kudy? Čemu? Samozřejmě, že bych to neudělal. Jo, Medvík, chceš duel? My jsme 2, vole. Jo. My ti vyprášíme kožíšek, vole. Medvídek. Já jsem měl tenkrát... Ty jsi měl medvěda někdy jako kluk? Nebo ne? Fuj, zase... Co jsi měl jako kluk? Jestli jsi měl medvěda. Plišovýho. Jako jestli jsi měl medvěda jako kluk? Jako kluk. Já vůbec nevím, co říkáš, ty koko. Jo, tak já jdu hrát. Já budu hrát. OK, až
No tak mluv ty, já budu poslouchat, vyprávěj nám, jak jsi cestoval, koho jsi přejel. Já říkám, hele, čím víc budeš mluvit, každý tvůj skurvený hlas, vole, mě zatěžuje, vole, internet, tak, nesmíš mluvit, tak si mě mutni. Welcome, das ist Mutter. Ento. So. Ale to bych mohla být. No, můžeš, no. Ty nevysíráš. Já mám toho ledního papíru dost. Sneaky, sneaky. Ale keci. Protože já nevidím žádný drog. Tak léčení zabralo. Musí vyběhnout až tak nahoru. Já tuhle bouchačku zbožňuji. Už vyšla. Máš ji v předprodeji, abych si... Jo, už ji můžeš hrát. Proč Tak mý klub. Dejte mi velký donate a já se rozdělím a někdo ji vyhraje. A neprodávají se nějaký 2 klíče? Já když splním úplně totálně Prime teďka, byste mohli soutěžit toho počítače za 3K, jako plus ještě další věci. PC za 3K. Chápeš to? Mám. Já jsem zapomněl kvůli tobě střílet. Kurně, já to nedám. Hele, 14 minut. Jo. Je to nějak boostovalo, ty vole. Ale že to ještě není aktivní, tak o to soutěžit nemůžete, protože vám nemůžu dát link, jo. A protože vám nebylo 18? Nemusí být, tam je, na Twitchi je kolik? Minimum 15? 18? Už to zvedli? Protože je to něco jako gaming a betting, to nemůže. Jo, takhle. Tak je to dobře. Ale pokud máš souhlas rodičů, tak by mohli. Asi musíš jít. Mami, prosím tě, můžeš mi dát plnou moc? Jo, mami, půjč mi tu starou kreditku, která už nefunguje, na který máš. Jasně, dobře, drahoušku, a na co to chceš? Já bych chtěl vyhrát počítač. No, a Nintendo Switch a tu kartu stříhací. Co myslíš, že by maminka řekla? Maminka možná řekne jo, ale tatínek řekne ne, vole, liští tomu děcku. Tatínek odpoví. Dobře, ale nejdřív kup mi pivo. Pokud ti ho prodaj, tak můžeš soutěžit. Takže to už je moc náročný, vole, to by žádný rodič neviděl. Ne. Počkej, že bych tohle vyzkoušel. Tak počkej, co kecáš, ty máš dětí, kterým je tak 6, vole. Co kecáš, kluk je už ten, jak se to, teens, nebo... Už dostal jsem na porno stránku do oddělení. No, tak teenager. Uj. Co tady je? A proto mě s tebou baví si kecat, vole, mi vždycky úplně začne valit nějaký hovadiny. Jo, to je paráda. Kategorie teen. No, ty myslíš jako teen, jakože 16, jo? No, 1914. No, právě. Už jsme... 11 teen. Blue Team. Cheddarův tým. Sakra, ten zapáchá teda. Počkat, kudy. Špatný vrata. No. To by mě zajímalo, co máš jakoby za diváky. Aspoň tak věkovou nějakou, ale... Koukal jsem... od 13 nahoru. 15 nahoru? 13, od 13 nahoru. 13 nahoru? Aha. 13, tak to bude takový tento kostičkolen. To trošku někdy. Ale víš co, už se to vytřídilo, jo, tak je to tak nějak dobrý. Počkej, kam já se tam mám dostat. Ono v podstatě i ten tvůj Dachau, nebo co to koko hraje s těma dinosaurama, vole, je takovej trošku Barbie styl. Není.
Není, ale vole, 90% všech barev je tam růžová, vole. Co máš proti růžový? Já jsem si tam dal růžovou, ty vole. Počkej, já jdu... Jo, kvůli tobě nemůžu trefit do dveří, nedělej. Počkej. Takže ty jsi to ještě vybral, tu růžovou. No jasně. No, tak to je... To se mně líbí. Máš aspoň styl po lesu. No. Já používám růžovou, červenou, černou. Když se mi to nelíbí, tak použiju světle bledě modrou. Ještě zahraju na PSVRC, pak přijdu. OK, v poho, bábko. Hlavně nezapomeň sdílku. Co hraje VRC? VRC na tom, na PS2. Pravá ostra 5. Jo, tam to mluví anglicky, nebo švédsky. Já, left cat. Rasistka puris. Tam to mluví německy. Kennedy, Turnen. Achtung, rasistorte, chroch. Pravá levá kope, pozor, horizont, bude voda. Tak jo, jdeme na ně. No. Tam to funguje trošku jinak, nevím jestli tam půjde roleplay, ale... Ne, počkej, to uděláme spolu, jakože nabíjím. Jo. Pozor, otevřeli se dveře, ty vole, kdy tady žádný dveře nejsou. Jo? Stejně bylo nejlepší to první GTA, viděl jsme to dělali spolu. To byla strašná prdel. Na posledním mám, já nevím, já už jsem se nedíval, ale vím, že tam bylo nějak přes kilo. Že to je 7hodinový stream, že? Napíšeme, počkej, napíšu Jirkovi, bo. Což je málo. Podle mě. To by mohl dát s náma, že jo? No, mohl by. Každý se může připojit, protože tam můžu zalobovat. Já jsem se na ní nevybod. Tak u tebe nemiloval, No jo, tak když jsi mu dal šáteček, víš co, do kterého jsi mu zabalil mokrý cukr spálený, víš? Tak ho začal šňupat každou noc a říká: Martinku, ty seš moje láska, ty seš můj cukříček, ty tak krásně voníš, není to karamel. Ale ne. To zní strašně. Co je? Na tom nic není, láska kvete v každém věku. Hlavně AP, počkej, jak se jmenuje ta hra? Ale ne v každé orientaci. No. Homo sapiens. V každém věku ano, ale ne v každé orientaci. Tak, Homo sapiens. Udělali jsme Homo sapiens. Jestli toto bude někdy zveřejněný záznam, tady ty naše žvásty, tak v tom je sexuální haražení, rasismus, antisemitismus, potom jsme si hráli ještě na ty Němce, takže rasismus. Tam je všechno, určitě by se tam našel i terorismus. Jakože to takhle někdo může vzít, jo? Tak samozřejmě, když děláme dvojsmysly. Jo, ale tak čeština je o dvojsmyslech, i o 4 smyslech a tak. To je na tom Ten záznam si musím pustit. Jako když to teďka nadhodil, tak když tak vezmu kolem a kolem. Američani... A ještě počkej, ještě jsem zapomněl, že u toho hraješ Borderlands, to samo o sobě je rasismus. Není. Víš, kolik je tam ras a ty je zabijíš? Já je nezabijím, oni chtějí zabít mě, takže... 50-50. Já jsem na Borderlands nesnášel takový ty idioty s tou sekerou, co se rozběhli proti tobě. Aha. Teďka nevím. To je nejhorší, ty co prostě odstřeluješ nějak na dálku je v pohodě, ale... Tady ti vole kamikaze. Je. To je pravda, no. Já jsem tak daleko. Já jsem to dohrál tam, kde zabil vlastně toho prvního bosse, no, Jo, nahoře na ty plošině. Přesně tak. Instaluj jádro. Aha. To je úplný začátek. No, to mě potrápilo, ale pak, když jsem to hrál. Já když to bylo zadarmo na Steamu, tak jsem odehrál 48 hodin.
A jak to funguje, já se teď připojím na tebe a budu pokračovat v tvým příběhu? Jo. Akorát jich tady bude víc. Co? No, připojí se a bude jich tady víc. Jo. Počkej, abych... No ale já nebudu mít výbavu, ne, na ten tvůj level třeba. Zase na levely, ještě, víš co, já jsem teďka na 14. Ti můžu dropnout zbraň a budeš hrát s mojí... Vlastně ty nebudeš moc hrát s mojí zbraní. To nevadí. Jak to? No protože musíš mít level na nějakou zbraň, že jo. Ale to je... Tak půjdem... Tady kabel, Tu kabel, tam kabel, tady tudy. Jo, to je ono. Já jsem to Stejně jak to nefunguje. Teď opravdu bez prdele, ne? Já jsem byl na úlož, no. Ne? To znáš. Znáš ten portál? Jo, nejslavnější věc na celém světě. Počkej. No a oni založili normálně pornoklon, ne? To vím. Že to je úplně to stejný, akorát, že tam je databáze jakoby Pčka. Vím. Že si to můžeš předplatit za korunu nebo tak nějak to tam. A měl jsem náladu nějaký český prostě amatérky, co pěkně vzdychají, ne nějaký týnky, vole, teď jsme se tam bavili. Babko, spousta věcí zní divně. Ne, dobrý, v pohodě, já tě poslouchám. Cože? No, tak se tam ptal na něco. A teď jsem to tam zadal a bylo tam první odkaz, prostě amatéři, ale byly to 2 Romky, ne? Já jsem si říkal, na to určitě nekliknu, vole, a tak jsem na to kliknul, ne? A bylo to strašně zajímavý a normálně. Ale hlavně to dopodrobna nerozebírej, ať nedostanou ban na Twitchi, jo? Neboj, počkej. Neboj, a počkej, oni šli k sobě do pokoje a ta jedna z nich normálně řekla tady tu frázi, ne? Tu kabel, to je kabel. Tu kabel, polož kabel. Já jsem normálně Jo, ne, ten kabel, víš, vím, jak to myslíš, ale... A já jsem se začal prostě řezat, ono to řekla jako pornu, ne? A já jsem to vůbec nemohl. Jak když se tam dostanu? Takže mi to zrušilo a vypl jsem celou stránku. Ne vzrušilo, ale zrušilo. Tak spadnul ti celý internet, skolaboval počítač a šel si pryč. To bylo kámo, to prostě se nedalo vydýchat, no. Já bych to asi taky nerozdejchal. Tak. Víš, ale jak ono to řekla úplně tak navážno, ale wow. To prostě ležel nějaký jakoby drát, ne? A ona na to kabel. A bylo to jako seriózní, normální amatérský porno. Pohádka pro dospělé, vážení, kdybyste náhodou nevěděli. Jeníček a Mařenka šli do lesa, Jeníček vylez, takhle Mařenka vyleze na strom a Jeníček, hele, když ti dám 5 korun, vylezeš ještě vejš. Jseš blbej, ne? Dej mi 10 kaček a uvidíš všechno, co chceš. Asi tím způsobem. Takže já musím tady nějak, jo, tamhle nahoru. Ale to je v podstatě, jsme lidi, Jste nedopověděl. No a Mařenka teda jakože na ten strom nevyleze. A Jeníček, počkej, já skočím za dědou, on ti dá. Já už ji prodejvám. Já jsem tam dal 8 kg, jo, což je zvláštní. Můj průměr tam byl 8 ku 6 a asistu 12. Takže no, ze začátku ne, ale tak to... Nemusíš si je kupovat. Ty si je můžeš koupit mimo. Musíš nebo nemusíš. Můžeš si vybrat build, kterým půjdeš. Na začátku máš teda nějaký základní, máš tam i, můžeš je hrát s tlumičem, bez tlumiče. A pak, když jsi mimo hru, tak si dokupuješ vlastně v tom storu buď za XP, nebo za levely. Jako v průběhu hry? No, v průběhu lobíčka. Si můžeš, pokud máš level, tak si můžeš vybavit, vylepšit zbraň, dát si na to skiny. Ne. Je to snad styl Warframeu, CS:ko tam je hodně znát, no. Jo, asi mapy, že jo, jakoby jsou podobné. No, spíš ten styl hraní. A je grafika, bys řekl, lepší? Je pěkná, hodně dobrá. Dobře se to hraje, nelagovalo tam, když jsem stál FPS.
A vypadá to pěkně, Vypadá to dobře, vypadá to dobře. Co jsem koukal, ta hra sice... No, sice hra není moc známá, ale hraje to dost poslední dobou to lidí. Od té doby, co to dostalo do staru. Spousta lidí o tom neví. Má to hodnocení docela dobrý, nějaký 7 z 10. Jo. To je herní, no. Což je tak, hodě na free to play. Na freečko je to úplně bomba. Tak. A já se musím dostat... Tam je nějaký dron, jo. Máš různý vybavení. Jakoby myslím tu stanici. Jo. Ty si projdeš krátký tutoriál, tam ti to ukáže, co můžeš. Z Call of Duty vlastně si tam můžeš přivolat, pokud máš, tak si můžeš přivolat drona, no. O bombardování. On je úplně hluchý, hej, já po tobě střílim. Šílený nájezdník. Jo. Vylepšovat, a to i build. Podíváme se za... Jsou tam skiny, nekoukal jsem, ale některý... Když vezmeš CSGO, jak máš CRS, tak třeba Dragon, je na způsob Dragona, tam je taky nějaký skin a kolik jsem viděl, to je poníčený nebo nějaký prostě nic moc, ne epic, kolem asi 6, tyjo. Což jsem šuměl na takový skin. Já jsem asi 6 euro, ale to nebylo nic moc skin. Ty vole, já si vyměním. No. Jako řekl bych... Proč to tam všichni tak já vím, proč to tam sedou kvůli penězům. Chtěj vydělat, když si vezmeš, že ty prodáš... Počkej. Za 1 cent a Steam dostává 2. Jo, 2 centy. Nazdar ve Voxy. Čau, hraješ pořád? Jasně, hraju pořád ještě Dauntless a nehraješ náhodou. Ne, už ne. Ne. Co jestli nehraješ? F-More, jestli hraju. To už není pro mě, to jako po tom posledním fan streamu, co jsem chtěl hrát a hrál jsem. To už mě rozhrazilo hlavu. Nic proti, na to je ten Alkan. Alkan a jeho děti. Uhni! Porně, to mi nevyšlo. Au! Nemám štít. No, můžeš dostat v Prime. Máš tam i DLCčka nějaký zadarmo? Já jsem vzal teda zatím jenom to roční nebo kolikátky. Dělej, přebi to! Prvoroční. Nemyslím PvE. PvP, ale PvE. To je jedno, ale ono to hratelnost neovlivňuje, ne? To jsou jenom nějaký skiny. Neovlivňuješ myslím na tom. Když tam máš už k těm zbraním něco. Cože? Tam normálně lítáš padákem, jo? No nevím, já jsem nelítal padákem, já jsem na takové mapě nebyl. Tady je i vrtulník. Hrál jsi někdy Warframe? To možná, ale... Warframe? To je možná jenom v tom, no, jako v intru. No, oni to tam nemají. Teda aspoň se s tím nesetkal, to je spíš jako, že máš podporu, že jo? Podpůrný jednotky. No, jak Call of Duty. No. Kurně. No, Ach ten pozor. Tohle je na houby zbraň, sice je to silný, ale střílí to Hemley. Psycho, vole.
Ty říkal co? No, on dělal tak jako... Jsem přebyt. Já mám rád hezký prostory, takže nic nejde, můžu se vyjebat. A my uhne. O to mě povídej každý. Všichni mají rádi úzký prostor. Kde za úzký prostor jsem byl zachráněn. Upgrade. Tak. Tak dost, doši. No vidíš, jak postavuješ přes 30 minut a stěžoval jsi. Duel Bedvík o 400, koukám tady už v duelu na chat lítají velký částky, nejdřív ne, 10. Duel snad vezmu to, počkej, vydrž, dám si to. Duelu na chatu, co to znamená? No hraješ duel o pointy. A kdybych měl ten Prime, tak vlastně můžou soutěžit i normálně o to, že jo, můžou vsadit věrnostní body, ne? Jak jsem ti říkal předtím. Ten počítač za 3K, tyhle, to by bylo pro mě dost. To už je nějaká nová věc. Jako ne za 3000, jo, ale za $3000. A pak, no, a pak má být počítač, soutěž o počítač za 5K, jo. Ty vole. Já ani nepotřebuji nový počítač, jako nový. Jo. Mě štve, že tady UPC nefunguje. To je všude teďka rozhlašujou, no teď budete mít nad vesmírnou rychlost. To už nesmí. No. Hele, proč vzniknul Hulk? Protože přišel Alzák a nakazil ho zelenou chřipkou. Tak ten vytáhl někde hodně jako z kameňáku. Ne, to se vytáhl jen tak. Mně se vzdálo o Alzákovi, ty vole. Jo. No jasně, no, stejně jak musíš projít tutoriál, tak odzkoušet si, abys viděl. Ale tam je krátký tutoriál, dostaneš za něj XP plus ještě na zbraň. Já chci jenom XP a nechci tutoriál. Tak ne tutoriáluj, ale nebudeš vědět, čím se hází granát. Tyhle, víš, že vím, jak se dá streamovat, aby vážení viděli, že bych udělal jakoby takovej double, akorát ty bys mluvil, ale po tebe by ty ten zvuk nebyl puštěný. Takže nevím, jestli... Funguje? Jo, já jsem na to přišel a ještě jsem to neměl čas někým odzkoušet. Funguje to? Jak to funguje? To ti neprozradím, to když to uděláme takhle, tak to potom nikdo nesmí vědět, z čeho to je a odkud. To je můj výmysl, ale to funguje, já jsem jen tak, hele, mohli byste zkusit jakože to, ty vole, a jo, a jde to. Jako, že by tam co, že by tam byly dva obrazy? Jo. Že by byly dva obrazy, viděli by tebe, viděli by mě, já bych měl zvuk a ty by si mluvil jenom, víš co. I když třeba budeš hrát tak se to dá udělat taky, ale to je trošku horší, no. Občas to zlobí. Muselo by se to tak... Jo, dá se to vyzkoušet a žádný vývr nepotřebuješ. Možná jako hračku. Počkat, nevím. Tady babka píše, že jo, na YouTube. Co napsala? Já nemám, já se tady...
Počkej, hraju. Oni mě smaže. Pro nějaký kafe. Jo. A bude pium, pium. Tak. Odpočiň si, už si pracovalo dost. Vždy je to R8 pro malé děti na elektřinu. Teďka se bavíte o B8 a bordáči 2. No jo, děti jsou děti. To musím tak cestovat daleko. Instaluj AIčko. AI jádro. Tady jsem byl včera, vážení. Počítám, že tady bude docela veselo. Empa. Tohle nepoužívám, i když bych mohl. Takže co bych prodal? Ta broka není zase tak špatná. Tohle rozhodně prodám, to je sračka. To je takovej průjem velký. No. Třeba bych další slot. Konečně to funguje, vážení. Michal Turanec, 209 bodů, 10. History a hry 171. Larry, paráda. A když dáte vykřičník T, tak by to mělo fungovat taky. Máte to všechno v popisku. I ty aliasy, kdyby náhodou. Počkat, co je co? Výbušná, tu nechci. Mně se líbí tahle. Tak. Popelnice, tam strčíme víčka. To je na kolik mám hozenou? Na 3, myš? Teda jsem ji měl na 2. Počkejte, oči, já tady mám... Počkej, vyhni. No, vem si. Ráda, co to bylo za gunu? O bože. Yes, oh no. I love you, baby. Vážení, na chvíli bude Black Squad, jo? Až tady pan Mr. Die dorazí. Co? Výzva kompletní, 50 drsňáků. Tak. Mělo být... Jo, tady, do tohohle robota. A to šoupnem. Měj se. Schránka se pohybuje jako vrliba. Tohle se přetíženě zničí. Mám... No, to nevím teda. To není dobrý. To nedám. Granát můžu hodit, ne? Pojď, dělej. Škoda, kousek. Very good, to. Tak jo. Je na brokovnici asi. Fuj, taj, vole, jsi mě vylekal! Vole, sorry. Hele, už by mělo všechno jít úplně normálně bez lagů, aj. Jo? No teďka seš... Takže. Teďka seš čistější, jo. Ty seš čistější, počkej, mám problémy. Problémy jsou orientační. Ne, ty jsou rázu kulek.
Jo, takže jsem měl pravdu. Orientace kulek. Ano. Orientace kulek, ale ze zbraně. No. Jak jsi promluvil. Já jenom dodělám ten quest. Že v pohodě, ale já musím projít s kurveným tutoriálem. Ne, právě s dobrým. To není zas tak otravný. No, můžeš tam zabíjet potichu. Jo, a nezapomeň si nastavit citlivost, jo? Pak na myši. Hej, myslíš, že já jsem nějaký začátečník? Jo. Začínáš tuhle hru, takže jsi začátečník. Tak si to dej jak chceš. Vylečím, já to zničím. Tak nejdřív to mám opravit. Prosím, ať to není nahlas. Ať mě neodervou uši všechny. No. Dělej, pojď. Jo, teď to instaluje nějaký jejich vlastní anti-cheat systém. Jo? No, to už máš u všech her. To je tam ten. Vlastní. Ti to berou vážně, hoši, z Black Squadu. Jo, speciální jednotka, co bys chtěl, tyjo. Ne, asi. Tak. Uvidím, hele, doufám, že to aspoň bude atmosférický, že prostě grafika to utáhne na takovou dobrou zábavnost. Hele, jako... Nevím, jak já to budu mít na streamu, ale na plný detaily mi to drželo FPS, jsem tam to občas droplo, ale ne moc. Jo. No. Protože CSko se hraje kvůli killům, toto asi bych hrál jedině kvůli prostě pěkné grafice. Pěkná grafika tady je taky, že máš příčku. No, plus další. Příčku, jak to myslíš? Na příčku máš tam i, že to hrajou i na killy, že jo, že tam máš prostě takový těch, něco jako máš kompeťák. Já jsem... Jo, takhle. No, vidíš sám, já nebudu. Jo. Já potřebuji. Ty vole, to je přepustěný, ale já jsem mutnu na chvíli, jo. Tak, kurňa, už bych to mohl udělat, že jo. To je tak nahlas, že já tě vůbec neslyším. To nevadí. Úplně mě... Takže, rozhodně nebudu nikdy cheatovat, jasně, souhlasím. Maser je kokot, s tím souhlasím. Jo, já jsem z toho, ze stromu z kokosu, no, to máš pravdu. Pustilo mě to, všechno jsem odsouhlasil. A souhlasíte i s tím, co nesouhlasíte? Jaký máš to? Jaký máš call sign? A? No, tu volací. Maser, co? Nebo jak... No. Jako to... Počkej, zabijak. Maser CZ hraje, nebo Master CZ? Jo, ty budeš miminka. Miminko! Hele! Mimča! Mimi! Počkej, co si dáme. Je dobrý před samotným streamem. Bejt před samotným streamem. Je dobře bejt před samotným streamerem. Jo. Co někdo říká? No tady píše Bedvík. A co píše Medvík? Ne Medvík, Bedvík, jo. A nemluv chvíli, jak kvůli tobě už jsem skáv. Dobře, tak no. Tak mě vymyslí, mojí krycí značku musí to být drsný, tvrdý charik. Mám rád soft péčko, a ne žádný variát. Takže... Jo, drsný to bude, jo. Výbušnej pytel. Jo. To je takový nám pravdu, jo, dík. Střely, co lítají za roh, ty. Já tě neslyším, počkej, kde je setting? Tam máš zubatý kolo, nebo... Ale tam je ta Metallica, nebo co to je, a vůbec YouTube proti tomu nic nemá, což je fajn. Teď je
No. To mě vůbec nehraje. Kdyby někdo hrál hry, že vole víc za break, prostě nejvíc starý, když to Teď jo? Nikdo ani vůbec u toho přijde. Ne. Hlavně, že tam je vole... To je jedno. Jsem chtěl zase dělat transportem. Boj se tam tak prostě vždycky mě strašně baví komunikovat se všema. To vždycky potom Aha, oni tam hrajou i Češi, takže... Jo? Ale moc jsem jich tam nepotkal. No. Kdyby jsme měli prostě třeba z Twitche nebo z YouTube nějaký 3 další cápky, ze kterými jsme prostě toto hráli úplně jakože na féru. Jako rageovat to tam. Ne, já to myslím jako opravdu dohrát prostě takticky. Tam je to strašně rychlý, co jsem hrál, třeba ten deathmatch. Je strašně rychlej. Musíš mít oči všude. Aha. To já si myslím právě, že to bude takový pomalejší. Ne, je to dynamický, proto ti říkám, jako, že by tě to mohlo bavit a hlavně, že to můžem hrát. Aspoň se vyhnout těm cheaterům, no. Tak, já musím zase běžet kam si... Ne, jo, tak já tam běžím. Zase nainstaluji jádro, zabiju bota. Hele! Co nabih? OK, to může být. Dáš tě menší. Mě nenechaj. No tak. To je dobrý, že oni dali normálně vytvoření crosshair už přímo v settings. Jo. No to menu je takový jako zvláštní, už nezvyklý, jak z 98. Je to, že? No. No, že jo. Taky jsem si to říkal, vole. Když jsem v tom tápal. Tak to asi nejlepší je zapnout a uvidí se. No musíš to. Chceš grát? Si udělám ten nějaký z kontrolu klávesnice a to. Na kolik máš ten? Hele, já ti teďka neřeknu, ale přidával jsem to. Kolik je default? 5, myslím 20 něco. Co? No fakt? Vole, to na jedno trhnutí, vole. Budeš už někde, vole, v Dubaji, vole. Protože to bylo strašně líný. No. Kurně. Kdybych dal 20 a trhnul trošku z myší, tak moje myš opravdu odletí. Ale tak já si to můžu ještě donastavit na myši, že jo? Takže já mám myš, která má 9000. Nebo, ne, kecám, 12. No, to máme něco podobného, že jo? Mám nějakou razerku, Taipan. Tohle je Ravcore. Co to je? Syrový jádro. To je jedno, ono je to jedno, všechno tam má napsaný Made in China. Ale tohle je vyrobeno poctivě pro mě. Tomu se nechtějí. Počkej. Tam nějaká chuděrka, co, vole, pracuje v nějaké nudlárně čínské. Ne. Já si asi objednala to, jak bych to řekl, na památku placku a na poděkování mě objednala prostě to, no. Přišla mi. Ne, přišla mi myš. Ten robot nejde teďka zničit, děláš si srandu. Zabij válečného robota, ty vole. No. Jo. No. Ne, tady víc. Jasně, tímto se dívá na to. Laser sight. Oni ho budou healovat. Ty vole, healovací roboti lítají moc rychle. A do prčic. Máš tam ještě jeden? Zatím nemám. Nevadí. Crouch, dál. Třeba přece tady se neběhá, jakože ještě běžíš. Ne, máš to jako v CSGO. Já myslel, že umřel, ty vole. Dělej, to dám. No, to říkám. A nevím, proč je mám aktivovat, když všechny musím zničit.
ještě grafiku, ale jak myslíš, že to je náročný? Nevím, nekoukal jsem do správce úloh, jako. Tak jako nechal jsi to všechno, jak to bylo standardně nastavené? Jo, jenom pak jsem akorát stáhnul rozmazávání, myslím. Jo, no vidíš, to je dobrý, to nesnáším úplně. To trhalo hrou, no. Teďka zpátky? Dobrá. Jasně, 60 Hz. Co to je tady? Blood FX. Lobový šokový granát, to nechci. Já dám všechno na medium. Nazdar Martine. Díky. Nezapomeň sdílko, pokud budeš chtít. A vítej na YouTube. Pokud budeš chtít. Koláček nemám, tak ho musíš si jít koupit. Nebudem no, velice pěkně. Jo, to se povedlo. Když jsme mohli jít do Superstar, tam jsem teďka nedávno slyšel. Lásko. A dostala 2 nahoru a 2 dolů. Já bych nikdy nemohl jít nikdy jako do takové soutěže. Já jsem šel, ale jen tak ze srandy. Počkej, teď na tutoriál. Teď se uvidí, jaká ta hra je. Takže graficky je strašná, to už vidím teďka. Na grafiku se vyprdní, tady jde o tu hratelnost. Počkej. Ty vole. Jako není zas tak, na tuhle dobu už je to trošku sešlý, tak je to nějaký začínající studio, ale už určitě ví. Protože ty systémy tam jsou fakt jako. Ty seš v tom tutoriálu? Já dělám tu... Teď jsem musel... No ten tutoriál je takovej divnej, no, takový to rozmáznutý, jsem měl z toho chutí prostě to vypnout. Počkej. Já musím všechno stlumit z toho audia, protože to je úplně... Počkej, kam mám jít? Neříkej mi, bo... Zase zpátky. Na dvojku je to... A tu sensku měl zpravdu, kámo, to je strašně úplně málo. No, to je jako kdybys hrál Pac-Mana. No, přesně, něco takovýho. Zahni vlevo. Pozor. Zkusím tu 20. No. A zkus tu 20, když tak se to dá poupravit. Ale podle toho, co už jsem viděl, no. Tak to se mně moc nelíbí, no. Neremcej, můžeš si vydělat prachy. Kámo, teď CSK už je daleko lepší, vole. Ale to neříkám, že není. Když se tam... Já zkusím tutoriál. Chtěl jsi hrát se mnou něco? Chtěl, na tutoriál nekoukej. Musíš odehrát několik hodin. jasně. Tak se tady dostanu. Ty vole, jak je to tak... To je strašně připustěný, ta rychlost to mě jede na nějakých 1000 milion FPS, ne? To je až úplně na nepřirozeně, vole, ostrý. Je. Ty vole. To je, no. Dobře. Si pak doladíš během hraní. Jak vážení, koukejte, co udělala Nvidia po posledním updateu. Vypadá úplně nádherně. Normálně bych se šel do tyhle 2D, 2,5 nebo jak ono to je. Jak je bordáč 2,5? Nebo 3,5? Já nevím. Je to něco mezi 2D. Ne, to je spíš to. No, nebudu to řešit. Hele. Kurňa, kde je láský? Konečně je za mnou. Díky. Jo, bordáč je nice, no. Yeah. Já jsem jeden čas říkal, no půjdu si zahrát bordel, cože si jdeš? No doba udělat bordel. Musím postoupit o kus dál, abych měl více... Jo, zase přem... Co? No to zvuky já nevím, no. Kurňa.
Je snad obejdu teďka. To co mám, šokový střely nebo co? Teď to lítá. No tady seď, pojď sem. Oši, ty jste ale hrozný. One to one. Hele. Blade už dávno umřel, třetí díl, kamarádi. To nemůžu hrát. Tenhle level to nemůžu hrát. jsi hrál? No vidíš to, já ho hrál... Počkej, jo. Nikdy. Takže... Jsem rád, že jste na streamu, vážení. Já se na ně vyprdnu a skočím do vody. Senzor? Máš tam i... Jak se tomu říká, laser. Můžeš dát. Téčkem. Počkat, mám to blíž, když jsem se zabil, jo. Ne. Tak pojď. Já pospíchám. To mám jizve kaše. Hlady. Dobrý, hodnej kluk. Robůtek je good. Ten minometr. Já jsem ho neměl v ruce. Když jsem nebyl. Co to tady je? Ono nějaká je top secret, ne? Aha, zkratka. Je, tak co pak mi dávají v televizi, kdo pak dneska vysílá? Konec vysílání, do prčit zase. Česká televize skončila ve 12 hodin. Běž. Pojď. Já neběžím zpátky, že ne? Jo, jasně, proč ne? Si doběžíš, tam poleží si. Trpaslíci. Vylez. Mělo by to fungovat a pokud to nefunguje, tak to máte zhruba napsané, jak by to mělo jít. Béďo, když tak to zkus postnout, jo? Pokud se to nezobrazí. Vážení, bejvá na YouTube horší kvalita, jo? Tam se nevejde ta kvalita, neboj. Tady je Medikit, jo. Koukal jsem na MG. Jo. Tak, tady máte, čím to můžete aktivovat, akorát jsem to radši rozdělil, aby to náhodou neházelo. Ale ty vole, co to je katana? Ne. Ty kamel mám běžet. Zase toho trochu vlouchovej. Dopředu rovně. Tam? Jo. Tak jo. Tam a nesmíš, tam nesmíš. Dobrá. Já mám ještě asi 8 dnů a víš, kolik mám na Dauntlessu? Dohrát? Marťan? Cože, jo, sorry, co? Jsi mě předtím vylekal, víš, kolik mám ještě levelů udělat? Na tom Dauntlessu? No. Mám, myslím, 15 a do 50 je kolik? 35, jo. Já vůbec nevím, OK. Počkat. Změnit stanici. Hej vole, já nevím, ta hra není dobrá, kámo, asi. To nevadí, že nemáš Twitch, ale můžeš se dívat. Nazdar, Lauro. Mason. Já tě poslouchám. Teďka nemůžu. Že nejdeš hrát. Já se podpálím.
On si tam pohraje s nima. Tak počkám ještě, jo. You're bringing a tear to my eye. I got no time for this. Dělej, co chci. Just put Attaboy! Chováme, já se zažidli. Good one, babe! Oni mě pak vynudí. This is getting good. This is nothing. I'm worse to myself. Nezdržuj. Not a bad start. Nemusíš mít Twitch, účet, aby se mohl dívat, stačí v prohlížeči. Tak, to je. Počkat, chvilku mi dejte. To tady po mně střílí. Já jim dávám šoky. Ty seš? Ještě nemám robota. Aha, ono to trochu trvá, jo? Někdy až moc. Protože to nikdo nehraje. You're not gonna like what happens now. Normální. Ceres nechci. To je na dlouho. Já nemůžu pustit robota. Počkej, tak schválně, hele už je. Říkám, musíš vydržet, no. Počkat, Twitch jde mega pozadu od YouTube. No jasně, Twitch je zase jinde, no. To je jasný, Lauro. To je zase něco jinčího. Brňa, tak už zdechni. Je to taková. No. Nevím. This could be the beginning of something awesome. won't last 2 minutes. Tak já ještě vyřídím vrsňáka? Koť možno. Ale už dost. Jo, já nemám gečka. Jak vidíme. I wanna bleed and cry. Rusáci, záleží na kterém serveru vůbec seš. Na evropským nebo... Já nevím, oni se tady mění, čo? Dá no. To si tam s ní pohraje. Já jsem, no, myslím na Eastu nebo tak nějak jako prostě. To jsi možná v LOLku, ne? A v LOLku jsem všude možně, nedělej si ze mě srandu. A to už jsem nehrál ani nepamatuju. Já ani jednou v životě. No. Jsem hrál, vole, asi 20krát Dotu, to je všechno. Twitch zpracovává jinak kóduje než YouTube, jo, to je taky další věc. Je to tak, Marťas? Jo. Jak říkáte, pane? Takže pak je, proto je znát jinak ta kvalita. No tak to nebudu. To už žádný případě nebudu hrát, vole, kámo. Proč? Protože to se ne... To je... Chtěl hrát něco se mnou, ne? Zahraj. Na tu chvíli tě to nezabije. Jako je to pičovina, když tam jsou špatný hráči, jo? Ale když tam někoho já jsem minule potkal, tyhle, tak to pičovina nebyla. No, po hráči mě nejde. No. Co hraješ teďka? Veterán? Ne. No.
Tak pojď. Ani náhodou. To nemám. Běž do nebe zpátky, krčku. Tak. Tohle z nich padá pěkný iridium. Tak co? Je to lepší než tohle, je to horší než to. To je nic dobrýho. Kam někdo je zamyšlený. Myslím, že spím nad zemí. Já jsem teď v nějakým vinařským, vole, nevím v čem, vole. No. A bojím se tady. Bojíš se tam? Se mnou se bát nebudeš. Keep and busy? Co? Všude vinařský. Kdo to je? Sudy, teď mě se jim nějaký týpek. Není to dobrý, protože je to až moc rychlý. Tak si to přizpůsob. Jo, ty nejsi zvyklý na tu rychlost. Co vám říkáte já už jsem starý dědek oproti tobě. Ne na tu rychlost, je to, já nevím, je to jak 1.6 to vypadá. Ne fakt? Jo. A ty jsi to nehrál? Nikdy? 1.6. Jsi nehrál 1.6 nebo co? Nešli mě náboje do... Já jsem. Tak co si stěžuješ? No, že jen to nejsou svítej. No jo, tak 1.6 je na source a tohle na source není, že jo? Tak. Kapa bomb. Vážení, není to růžová, jo? Kolik ti je let, Lauro? Kolik je tobě? Laura, jo? No. Mně je teda tak akorát na tebe, Lauro. Hele, bacha, třeba je méně než, víš co, než 13. Je to ne, vole, to se nemůže stát u tebe na Twitchi, vole. Rage, Borderlands, Pre-sequels. Ne, Bordáče 2. A nebo taky to může být Lara, jako vole. Lara Croftová, vidíte, to by mohla být ona. Tak to jo, to je v mé kategorii a na to mi sahat nebudeš. Vážení, já si na chvilinku odskočím, já musím na vecko. Kolik, že? Počkej, ještě než půjdeš, kolik, že je? Já bych řekl, že po 15 nebo 15. Jo, tak no. Já jenom, že bych udržoval mezi tím, co budeš pryč, velice inteligentní, sexuálně lehtivou. Jo, velice inteligentní, sexuálně poučnou, inspirující, vědomostní. Ale pokud to je pod 15, tak to rozhodně nebudu. Ne, už je mi víc než 30. Odpovím. No to určitě, vole. To říkáš ty, vole. No je mi víc než 30. Kolik je 3x12? 5. Ty vole. Já jsem sejmul vlastní, vole. Tak jo, vážení, já si na chvilku odskočím, vám tady pustím a ty vyskočím. Jo. Ty tady a hnedka zase přijít. Jo, a ty tady budeš bavit chat. On si totiž jde zahrát jeden Fortnite, jo, tak si jde vyskočit. Ty vole, tohle už mi tady neříkej do sluchátek. Tak. A nefuň do toho. Kdo já funí? No. Ty funí. Tak buď tichá. A nebo třeba funí Lara. No comment. Za chvilku pokračujeme. To už byl takový malý moment. Ty vole, týpek, který úplně... Já taky jsem odpadl, vole, jak... Cože?
To jsou strašní úplně ti týpci, ani nespí, vole, to musí hrát 24 denně. Jasně, flashní je idiota. Shorty that knows how to make a stay. Catch me on the island, weekend getaway. Plus a shorty that knows how to make a stay. See me live on stage, just rocking the crowd. I got it locked down to say no death. See me live on stage, just rocking the crowd. I got it locked down to say no death. Takže já se ještě zaliju čaj. A už mě to luplo tam. A už nikomu takhle nic. No jo, ale to no, to ne, no. Co? Bez povolení mě nebo moderátora to tady vůbec nechcem. No. Jsem tady. Kolik jsem měl? 10 zabití a 7 smrtí. Ale... Už jsi tady nebo ne? Takže... Ty tam zase hoňkáš, nebo co, že jo? Ne. Něco jím jenom. Jo, já taky. S tou... A u toho zí pohoňkávám. Jo. Počkej, máš tam marmeládu? Vždycky. Ne, já vždycky. Jo, ty knedlíčky tvarohový. Ty vole, já jsem je dneska zase tak dobře udělal, ale je škoda, že je musím sníst, jo. Takhle to asi není. Ale nevadí. Potom se dostaneš k té náplni. k té polevě. Jo, brusinkové. Tak. Takže já... Hej, musíme změnit žánr hry, protože to nemůžeš po mně chtít. Mě teďka během jedné té hry upadlo IQ o 10, vole. A kolikrát tě zabili? No, 10 jsem jich zabil a 7krát jsem zemřel. Tak vidíš. No ale mě to nebaví prostě, víš co. A i když zemřu v CSku víckrát, tak CSko je zábavně. Hele, tak dáme... Tak bychom mohli dát přes internet. Něco chceš? To Gartic.io. Co to je přes internet? No... Tam já budu třeba... Teďka budu momentálně kreslit a ty budeš hádat. Proč ne?
Co tam je ještě kromě toho? Já nevím, co tam je za hry. OK, jdem na to. Počkej, jdem na to, to bude dobrý, ale. Počkej, tak jak se to dělá? Hele, já nejdřív... Hej, to by mohl jít, to by s náma mohl jít chat. Může no. Já jdu na asi mistra chvilku. Třeba taková Lara, hele. Lara si spí. Nech Laru hele, na Laru mi nesahej, jo. Dej mě nějak ten link nebo něco. Já ti to nemůžu dát, napiš Gartic. Garfield? Gartic. Ty, kudy to je? G jako masér. Jo. Jo, už to mám. No a co teď? No teď se tam musíš jakoby zalogovat. Tak. A počkej, mám tam dát češtinu nebo angličtinu? Ty vole, ne, dej tam japonštinu, to je nejlepší. Počkej, ale... To má na to vliv. Jo, má to na to vliv. Takže... Takový avatary, co tady má jsou. to na to vliv. Počkej. Jdu na asi mistra. Dobře. Hele, Martine, už tak stačí napsat... A to není na tebe, to je do chatu. Když tak stačí napsat, já jdu zatím a přijdu. No dobře, počkej, a co teďka? Teď jakoby... Co mám... No, buď já založím tu místnost, anebo založíš ty místnost, že jo? No tak No já teďka ještě nemůžu, já dokončuju mission. Si to mezi tím zahraj s někým. Zahraj s někým. Ne! Zahraj si to mezi tím s někým jen tak náhodně, abys věděl v češtině. To budou... Tak já nejsem kokot, já to jako chápu, že jo, co tady se dělá. No, tak sice nejsi, ale víš, jak to dopadne. Jsem zvědavý, jestli něco uhádneš, tak můžeš aspoň do chatu říkat, jak se ti daří, nedaříš. Budu, hele, právě to mám v plánu. No. Tam vlastně budu kreslit, že budeš Jo. ne, pak se to prostřídá. Pak se to prostřídá, můžeš psát a pokud to uhodneš, tak se to tam zobrazí. Jo, to je dobrý plán, hele, a potom si pustíme nějakou pěknou hudbu a dáme si Age. Jo, to bychom mohli. Kolik, jak dlouho streamuju? 2 hodiny. Čistýho času, dá se říci. Tady, počkej, to mám zaběhnout sem. A, ne, tam. Oši, příští víkend, jo? Tak. Ne, že za nima půjdu, tak tam nejdu. Oni tady mají party, chodí tady chudáci smutně, tak... Jim tam trošku poslal věcí. Musí pěšky. Jo. Jdu do města. Sanctuary Perry. Tak, jasně. Já jsem to dlouho s nikým nehrál. Jakože... Co, Age? Ne, Settlery 2. Settlery, to jsem... No počkej, ale my jdeme hrát Age of Empires, ne Settlers. Ty vole, Age of Empires nemám. Já myslel, že... Počkej, teď jsme se celou dobu bavili. Ježišmarja, ty si myslel Age of Empires, já jsem myslel do prčic to, no. Ježiš, ukáž, počkej, Settlers, jo, koliká to? 2, tam by měli taky mulťák, pokud budeme ve friendech. No se podívám. Ty, já jsem právě ty seš hovátkou. Jsme to zakecali oba, ty to přiznej. Já žádnej, já jsem nic nezakecal, já jsem 4krát zopakoval Age of Empires 2. A já jsem myslel na Settlery. Já jsem je teďka nedávno streamoval, se podívej. Tak, ale v Settlers není vůbec ten, že jo? Jo, Multiplayer. je tam. Můžeš hrát člověk proti člověku, ne? No, ale možná jako rasa, vole, ale ne jako tvůj člověk, jako. Ne. Nevím, no tak... No. To je jedno, teď jdem kreslit. No půjdem kreslit, tak zatím kresli sám a schválně mi řekni, jak budeš vyrageovaný. Já to musím dodělat. Si vole. Settlers bylo super, no. Tak jsem taky tenkrát hrál. No. A teďka si tam můžeš jakože zahrát jiný. No ale tak však tady je jediná růmka. Česká. Jo, až tam já vlezu, tak tam budou 2.
Já myslím jako jedna no to je jedno, radši nebudu nic říkat. Jo, jedna vyplněná. Molitanem, tak. Vedlejšák. Jo, tady nikdo není. Zajímavý, cítím teplo reproduktorů, rytmus nám tady hraje ze Slovenska, vážení. Počkej. Pokud hraješ ty boardy, Jo. Kokot, mě to jebne. Já musím počkat, tady vypadni, musím to dodělat prostě. Znič rádia. Jednu cestičku. Tak nejdřív tam haleluja. Tak. Plně vedlejšák, nebo jestli je to hlavní, teďka nevím. Larry, vítej zpátky. Tady jsou dva týpci, No. Na tom kreslení Češi a oba mají stejný nick. A víš jaký? Ne? Hitler, vole. Jeden s tvrdým a jeden s měkkým, vole. Až tak ostře. Jo. To jsou asi trošku pacienti, nezdá se ti to? Tak, já bych měl běžet tady. Nic se mu nestalo, kouří se mu od zadku. Jo, já jsem ti chtěl říct, já jsem si na to vzpomněl až na záchodě. Že na Twitchi jsem dal tu naši... jak jsi mě zabil a já jsem pak musel čekat těch 20 minut. Z 5Mka. Tak jsme jeli s tím kokeškem. Jak s jakým kokeškem? No, dáme si kokešek. Pane policajt, ukradli jsme auto, tak. Hej, jestli do 1 minuty nenaklusáš na to kreslení, tak normálně instantně zapínám CSko. Instantně musíš chvíli vydržet. Hej, ale to říkáš hodinu a půl. Ale tak jako nemůžu na začátku streamu vypnout hru, to je blbost. No. Ale obměnit tu zajímavější můžeš. No to jo. Jsi tak otravná hoňka, ty. Tak co? Já si to jdu, vážení, najít. Tady Pepe hoňka. Garix. Tady se nemůže dočkat. Garix. Jo. Tečka io. Ne, Agar. A to vůbec ti nebudu připomínat, že jsi ještě zaměnil schválně Age of Empires za Settlers, no? Kdy byl Bevár? V průběhu, pokud to stihnu. A nechceš mi to postnout, já nevím, jak se to píše. Co? Říkal jsem ti to dobře, nebo jsem ti to říkal špatně? Já nevím, na koho mluvíš. No na tebe! A co jsi říkal? Ježíš, abys mě poslal odkaz, nemusím to hledat na webu zbytečně dlouho. Jak se jmenuje ta hra, prosím tě? Ty ji tam máš znázorněnou, nebo jsi to zavřel? Já jsem to zavřel, vole. Bože. A kvůli určitýmu druhu kontentu na internetu mám zakázanou historii. Jo, Garix, už to mám, vážení. Takže, já hru nechám puštěnou, na pozadí hrát nebude. Dobrý, už Enable, pak se k ní budeme vracet. No, já nevím, jestli to. Tak. To může mít do veřejné, to nemusíš zakládat. No nemusím, já si tam dám. Maser. Tak, to stačí. Jazyk, ruština, polština, ukrajinština, jablečtina. A hnedka vám to tam zobrazí. Monitor. Tak, F11. Hop. Tak, nechám to takhle, i když to bude trochu oříznutý, takže já jdu play. Co to po mně chceš?
Ježiš, stupído. Padní gameplay. Prosím, počkejte. Na co mám čekat? Na co mám čekat? Ty to ještě nemáš. Ne, mě to tady píše, čekám. Co to je za blbost, ty vole? A to ti píše ta hra, ne, tvůj počítač. Ne, tady vyskočil nějaký tempo. Zahraj si online. Počkejte, takovou náročnou hru nemůže náš počítač zvládnout. Ne, to nezvládne. Hele, hned druhý odkaz si dej, je to zahraj.cz, tam to najdete, vážení. Cože, jak se jmenuje, jak jsi to pojmenoval, mě řekni, a ne žádný zahraj. Ale to je internetová adresa, podívej si do streamu, ty vole. Jo, vy to tam... Počkej, řekni mě, jak jsi pojmenoval tu roomku, vole. Já ji pojmenuju. Jo. Ale musel jsem jít na jiný web. Když budeš na Google, tak já to řeknu pomalec. Když budeš... Ono je někdy matoucí, co říkáš mě a co říkáš chatu, že jo? Yes. Protože ty nezačneš jako normální člověk jménem toho, koho chceš oslovit, vole. Já to beru z jednoho frcu, vole. No, z jednoho frcu. A v tom bude právě ten problém. Vole. Takže prostě, dej si Google, napiš si zahraj.cz a najdi si tam Gartic.io. Ne, já to nechci hrát přes to, já to hraju direktně přes tu stránku její. Ale tak do prdele, to je snad možná jedno. Není, počkej, co kecáš, vole. Jo. Řekni mě, jak se jmenuje ta místnost, kterou založil. Master.cz. Jo, man, tak vidíš, a to je tak těžký to říct. Ne. Ale není to tady. No není to tady, protože tam nejseš. Počkej. Okay, room. Nejseš tady. No. Lodge. CZ. Pojď na tu stránku. Počkej! Já nevím, proč hraješ z nějakýho zahraj CZ. Je úplně jedno, odkud seš, protože to stejně jde na jejich server. Já ti to pošlu. Tady. Ale houby. Ale tak já jsem tě neviděl v roomkách. V romkách... Tak můžu založit já roomku. V romkách jsi mě neviděl. V rukávech jsi mě neviděl. Můžu založit roomku? Ne, já už ji mám založenou. Dobře. Já si musím přehodit. A jak se jmenuje tentokrát? Streamer screen. Cože? Já ti pošlu odkaz, já to pak hodím do česu. Prosím, zachraňte mě někdo, vole. Tohle mě dneska zabije, vole. Řekl mrskrý. Počkej, klikni na odkaz a budeš tam. Tak. A proč mě posíláš? Ten stejný odkaz, co jsem teď poslal já tobě. No je, protože já posílám jiný odkaz. Dobře. Animals, cože animals? No, zvířata. No dobrý, tak ale měl bych tam, to vím, ne asi idiot. A proč dali jenom na zvířata? Je protože musíš vybrat zvířata. Tady. Takže vážení, pokud se z vás někdo chce napojit, pojďte si zahrát s náma chvilku tohleto. My jsme nezvládli tuto podělanou hru kreslící, ani se na ní napojit, obávu. To nám trvalo hodinu, kámo. Jakou hodinu, co kecáš? A proč to pořád čeká? No protože čekám, nebudeme jenom ve dvou. A jo ne, tak počkej. Hele, já si skočím rychle na záchod a můžeme... No, tak skákej, ale bacha, ať neskočíš moc hluboko do té mísy. No, já budu asi radši k sousedu. Jo, to bude jistější, do sprchy, jo. Hej, a tak to by bylo dobrý, kdyby se ještě někdo napojil, to by byla větší sranda. No, Béďa ten asi nemůže. Jsem tady. Jo, v pohodě. Takže vážení, pokud si vážně chcete zahrát s náma chvilinku. Já taky ne, zdechnou mi PC, mám jen PS4.
Jak se máš připojit? Věď si veš, posílal jsem do chatu odkaz a připojíš si Larry. Pár her zahrajem, pak dejme tomu dáme teda no. Já můžu, ale nevím, jak se mám připojit. No, když budeš na té stránce, tak si tam napíšeš třeba Larry, jo, tam jak jsem byl na začátku a pak ti to sem pustí. Pak by mělo být join, nebo tak nějak to tam je. Ach, jak teď přežiješ. No, vidíš to. Tak, ještě někdo? Ve čtyřech se to lépe táhne. Ještě nějaká děvčica? Kolik máme hodin? 22. Teď to aspoň funguje, nemusel jsem čekat na nějakou plachtu, že jo? Moje angličtina fakt asi ne. Eva. Upaj chlopitel. To? Tak Béďo. Já jsem to napsal špatně. Tam nedal kolik, o kolik. Nazdar, nazdar, nazdar. Vítej. Teďka máme menší minigames, on se pan MJ šel vykadit k sousedům. Přesně, a pak zase bude ještě chvilinku něco jiného, jinak samozřejmě nemusíte odcházet, bordáč je tam na pozadí, jo? Kdybyste mi nevěřili, koukejte. Takže takhle to jest. Palala feed. Tak jo, poslechněte si z roku 2017, když jsem seděl u sousedů a neměl jsem co dělat. No. Jsem tu. To ti to trvalo, ty jsi šel fakt do ty sprchy k sousedům. Jo, a teď zase jak je najdu, vole? No, přes ten odkaz. Ty vole, to je promakaný, ale... No. Počkej. Je vymakaný do posledního puntíku, kdybys náhodou jako. Translate. Masere, dáš mi prosím moderátora? Jo, on je tady někdo. Jo, počkej, to je Lara. No. Oh yeah, baby. Tak to abych se snažil, hele. Já tady mám moderátora, Fazare, nezlob se. Počkej, ale Lara? A proč má takový oplešatý avatara, vole? Ježišmarja, nestihli jít do... To nebude holka, vole. A ty máš snad kozy na hlavě? Jo, dobře, ale já nepředstírám, že jsem holka. No, tak vidíš. Hele, Laro, změň si toho avatara, jinak nehraju. To nejde.
Jak nejde, teď já mám třeba černouška pěknýho. No vidíš, ty máš čokoládku. Vážení, jestli chcete, tak se napojte, rádi bychom šli ve 4. A Lara jako komunikuje, nebo? Jo, píše tady do chatu, když chce. Ti napiš, zeptej se jí, ahoj, co jsi měla dobrého k večeři. Hele. Počkej, tak bych se ptal trošku na jiný otázky, ale potřebujeme nejdřív zjistit, ten Ingoust, jak je starý na občance. No. Ne, počkej, dělám si srandu, ale... Béďo, ty jsi to kanznul. No dobrá, tak jdeme ve 3, no. Doufám, že hudba je trochu slyšet. Nebo ještě chvilinku počkám, pokud byste vážně chtěli. Škoda, že třeba tam nemůžeš pustit nějakou hudbu. No mě tam běží na pozadí moje hudba. Počkej, to bys mohl vlastně dát tu hudbu přes bota, že jo, na Discordu? Nevím, jak se to dělá, tam ten bot mě nefunguje, už nefunguje, co jsem tam měl, no. A jo, protože víš ne, někdo tam přišel a nějak tam hodil toho bota. No. Já jsem tam měl svýho, ale on přestal fungovat po updateu, nebo co s tím Discord udělal. Jo. Vážení, já můžu akceptnout akorát jednoho. Takže... to. Jak jednoho? Ne, my jdeme hrát. Počkat. Jak dráv? Jo. To bude zajímavý. Tak. A můžete hádat. Tak vole, na to máš nějaký čas? No ne? máš, no. Já mám jeden hit. Kosnos, pero... Pero teda, Ingoustové, už ještě jsem to ne... Ještě si neprohrál. Crazy babka, gratuluju. Tak ale vole, jako trošku to urychlí, ne? Tak tam přikreslí něco. Dobře, tak přikreslím ještě jeden. Cože? No. Co ti jebe, co to je? Ježiš, já neumím udělat držku. Počkej. Co to je? Počkej, co to je? No co, neviděl jsi to, no? Co to? To je jak z nějakýho World of Warcraftu, jo? To už musíte poznat. Ta příšera, co tam chodila. Já vůbec netuším, ale... Jaký bík? V tom bych bíka teda rozhodně nevěděl. Roh. Co to bylo? Roh? Jo, roh. Ježiš, a ty jsi to nakreslil. Teď Bake má rohy, ne? Jsem nakreslil 2. Tak aspoň tam máš označit, jako čeho se to týká. Ty tam nakreslíš celý ksík, jak máme vidět, vole. To taky mohlo být oko, vole. No. No tak to je. Jo. Já to nestih. Vyhrál jsem. Já jsem vyhrál. Prej vyhrál jsem, já jsem to stihl před tebou. Nebej tu kabelu ze sluchátek, tak bych byl tak první. teď se připrav, teď vole to bude umění. Teď si mikrofon trošku dál, ať do toho tolik nefuníš. Jo. To je tvoje... Počkej. Hadice. Počkej, já vám dám nějaký čas, teď víte? To jako ještě nevíte. Hadice, vole. Jo? Žoužela. Výborně, vole. To už nemusím dokreslovat. Buchlej pytel. Koukám, že si to přezdívku asi akceptuješ, viď? Výbušnej pytel. A jo, já jsem nevěděl, já jsem dal vybouchlej.
Takže... Ježiš, tak teď se zase nasmějem. Prosím, ušetři nás rohů a všech takových zvěř. Já nevím, jak se kreslí... No řekni to slovo. No už je to jedno, už nejsem aktivní. Proč? Tam byla verliba a pásovec. A proč to vzdál? Já jsem to nevzdal, já jsem si... Béďo, teďka nemůžu. Ty jsi sáhl zrovna na toho, na bimbalce. Ne. Jsem se rozhodoval, víš. Že to jsou jenom zvířata, no. Ne? Aha, to jsi už napsal. Co ti jebe? Taky ne. Co to? To může být všechno úplně, cokoliv. Cože? Koza, brekeke. Ty jsi zmetek. Já mám. Jak jsi to poznal, že to je koza, vole? No, podle toho náklonu. No tak, toto bude hodně špatný. Tak když koukáš na ty filmy, jak v Americe ten pán přišel do toho ovčina a viděl tam toho týpka s těma kalhotama, tak už... Počkej, já se nemůžu takhle soustředit, vole. Tyhle. Já nepíšu. Toto neuvádnete, vole. Ale jako je to tomu podobný, vole. Taky ne. A teď, ale hele, toto teď, co dělám, je strašně důležitý. Ještěrka taky ne. No jako jste blízko, že jo? Ale proč dělám ty barvy, vole? Ty vole, já nevím. To druh ještěrky, blbče, ale který, vole? Ježíš, stromový, nákupní. Ty jsi ten, který je barevnej asi, ne? Tak který jediný umí měnit barvy, vole? Jo. Chameleon. To je prej close? Chameleon is close? No, protože ty nevíš, jak se to píše česky, že ty idiot. No, jak se to píše česky? No tak to ti nebudu napovídat. Chameleon. Ty vole. Ach jo, teď to bylo tak jednoduchý, jo. Tak to vypadalo jak ještěrka. No však to byla. OK. Počkej, kde je tučnost? Tohle by mohla být tučnost. Počkej, to nečmárá, vole? A už jo. Neumím psát rychle a podobně ký, vole. Ty vole. Ježiš, tak to, co to je? Už to zase nekreslí. Ty, hej, co to děláš, ale? Já vám dám hit. No to mě nedávej hint, vole. Kreslí dál. Cože? To není nic prostýho. Mají to... No. Lítá ti to a říkáš tomu, když to máš... Že se tady nedá mluvit. Píco? Pito? Vybuchli. Ty jsi to uhát, jo? Jo, ty jsi ale dement. Ach jo. Jako toto fakt udělalo velice zajímavé. Jo. Vidíš, co to bylo? Jo, chci vyhrát. Jo. Tak Larry, pojď.
proč jste to omezili jenom na zvířata? Protože musíš si vybrat místnost. To mají rozdělené na kategorie. Co zas, vole, bo nakreslí všechno stejný, vole? Nevím. Nakreslí úplně všechno stejně, vole. Snaží. No tak to jsem... Co ti jebe? Aha! Cože? Jo. Jak jsem mohl být blízko liška, vole? Ty to tam píšu. No ty píšeš liska. Musíš s háčkem. No ale já nemám háčky, vole. Ježíš, tak si přehoď klávesnici, ne? Nemám, že jo? Počkej, ti ukradli? Já už musím, tak čau. Péďo. To tady nenapíšu, protože to nemůžu napsat. Jakou máš klávesnici? Nebo ty to máš na noťasu? Aha, tak tam musíš FN zmáčknout. To jsem zkoušel. Jo. Chceš, aby to bylo těžký nebo lehký? Hele, to je jedno. Hlavně, že se pobavíme. Tak jo. Ty vole. Toto je hodně těžký, kámo. Ježiš, já vůbec nevím, vole. Ty vole, jak se maže, vole? Je tady. Kurňa, kuří noha nám bez toho, bez... Close. A to musíte dát. Jo, takhle. Taky ne. Aha, ty vole. Dobře, Lara, dobře, Lara. Lala. To bys měl vědět, ne? To není tak těžký. Já! To píšu blbě. Že dá. Jo, je překlepy. Zase tak těžký nebylo. Je. Dobrý. No. Tak to bude dobrý. Takže. Jo, se klepe ruka, hej. No to, co to? Pěkně, no. Já vůbec netuším. Jo. Ty vole, jak jsem to dal. No vidíš to. No ale jakože to potřebuješ mega fantazii. No. Ale proč nenakreslil To prostě vypadá jak Vánoce kolem tušňák. toho? To vypadá jako šavle ze středověku, ale. To si představ, jak chceš. Tak jsme na tom stejně, kámo. Larry neuhodné, já jsem na příčce. No víš, že když půjdeme když půjdeš teda ten Black Squad jednou, jo? Já nevím, vole. Pojď. To je strašný. Ale půjdem ve dvou, máš tam podporu. Tak Larry bude kreslit jehňátko. Neví. Nevadí. Proč to ztratila? Protože si nevybrala. A to, proč si nevybrala?
Nevěděla třeba jak to nakreslit. Cože, vy jste takový sračky. Já jsem si jenom vybíral a nestihl jsem na to kliknout, když už jsem měl vybráno. No to určitě. No určitě. Ty vole, no tak to se mi nepovedlo, kámo. Ty vole, nějaký břich, ne? No, tím začíná. Nešlo psát, aha, tak mi píše do chatu, že jí nešlo to. Aby si mohla vybrat. Já nevím. Jak to mám nakreslit? Co to je, ty vole? Počkej, to nemá šanci, kámo. Ty já vůbec nevím, jak to mám nakreslit, ale. Nějaký hovňos. Jak hovňous? Prasodla, kole. Počkej, ty to bys... No hele, maser byl kousek. Ale jaký druh, vole? Hned. Cože? No. Ty jsi poznal ty klíky, jo? Mně to spíš připadá jako... Kočka, no. Ale z Japonska skřížená. To já se už nepřekvapím, v Dauntlessu jsou taky takový. Nejde jí psát. To je škoda, no. Jo, jako ve hře? No. Musíš kliknout sem, pokud ti to nejde. Husa... Vrabec. Dobře, tak jdem kreslit vrabce. Ty vole, jak se to kreslí. Jo, Larry, s tím nic neudělám, jo. Bože. Ach jo. Jo, tak to se pohnojil jako svině. Co to má? To je nějaký uspěchaný pták, vole. Čemu na ten jeho výraz, jako by někam tak spěchal. Jo. Dobrá, dávám hype. Co? To vůbec to nevím jak. To ještě vole, ještě porad. Počkej, já si musím vzít červenou. Ale je to žena, jo? Já tam nemůžu kreslit. Jo, ty vole. Tím je to žena, jsi mě hodně už napověděl, no. Třeba to mohl být průstřel hlavy, že jo? To jo, vole. Ne, v pohodě, Larry. Za to Tak nemůžeš. to zrestartujeme kvůli ní, nebo? No, ona nemůže psát, že jo, do chatu, takže. A kreslit taky můžeš? Jestli můžeš kreslit, tak aspoň kresli. Asi ani kreslit tam. Asi jo. To asi má vypojenou myš, vole. Jo, může. No, bomba určitě spojená se zvířaty, že jo, vole. Co, jaký vole, komín určitě, no. Nevím.
Ukáže se nám, co to bylo? Mělo by snad. Ne. Tak ne. Ale to dáš, vole, to dáš hned z placu, kámošu, na to. Zelený lejno. Vole, nepředbíhaj. No prčic. No jsi blízko, vole. Ty choko, taková huba, ne? Kde je vyplňování? To jo, no. Zbyl blízko, ale s ním to Já vím, ale on mi to nechce přijmout. On ti napsal, že jsi byl blízko. Jo. Is close. Takže... Teď už musíš, vole, vědět. Hell yeah, baby. To je divnej motýl. A jo, ty vole, ty vášky mají vlastně kulatý, že jo? No, oni mají takový podlouhlý křídla. Oni mají toto, no. vole. A to vyšlo na stejno. No, To je taková mutace otevřených oken. Nemůžeš psát. No jo. to jo, vole. Tak aspoň Lara kresli. ještě nemá, vole, Lara ještě nemá představivost, vole. Ne, ona má, ale... Tak tohle uhodne každý, když to... Hele, ale přijde mi, že umíme kreslit líp než holky, teda. Nevím. To jsem vždycky kreslil. Zase z toho vznikne nějaký uspěchaný pták. Ne. To jsou oči. Aha. A co to mám? V tom. Počkej. Co jebete, jak kdyby kouřil ptáka. Ty vole, to není. Ty tam jsou dvě koule. Nejsou dvě. Tak to mě musíš hodně napovědět. Protože to je jak někdo... Co? Já vůbec nevím. Proč nekreslil člověka, kde má jedno oko? Červený a... Ježíš, já jsem se překlik. A loupe se to a jí se to. A kdo to jí nejvíc? Ej, tak to tam může napadnout jenom tebe, takový hovaj. Jak tě nakreslit banánu, jela mi myš. Pici, jak je zavěšená někde na nějaké lianě a ty nakreslíš, vole, detail pici. Jak žere banán, vole. No vidíš, koukej, když to uhodneš, tak se to ukáže. Larry kresli aspoň. Nemůžu spát. Psát. Jsi zítra doma, nebo ne? Jo. Mejstřík. Jo, jsem. Tak. Netuším, no. To nevím ani jak nakreslit, kámo. Ježiš, To nikdo neuhádne. Já ani nevím, jak to v podstatě... Já nevím vůbec, vole. Jak si to vymaže? Jo. Já nevím, vole. Já prostě nevím, vole, to je jedno. Protože to vybralo jak ty, vole. Když kreslíš. Ježíš, když ti neujede myš, já se mám aspoň na co vymluvit. Se můžeš vymluvit, že nevíš. Nevíš, neexistuje. Já prostě nevím, jak bych to nakreslil. Tak to zkus, dělej. Já fakt nevím, hele. To je... Protože jako to, co bych nakreslil, vypadá tak 1 milion zvěře, vole, na této planetě. A myslím, že ty ani nevíš, jestli to vyslovu. To jsem napsal blbě.
Dá si to skipnout, jo, no. Mhm. Tak jo. Počkat. No vidíš. Ale jako psal jsem dost kombinací, vole. Jo. Tak já jsem vyhrál. To je blbost, vole. No jo. My jsme měli oba úplně stejně, vole, to jsi nemohl vyhrát. Vyhrál jsem. Jdem ten Black Squad, ne? Tak můžem, no, ale tak jo, pojď, vole. Okay. Jak to funguje, vole, to nějak přesto si ti přidám, nebo? Jo, přidáš si mě na Steamu. Vlastně by my jsme měli tam být už. No, akorát si mě přidáš ve hře. Já možná spíš dám s tebou jednu hru tohoto No. a půjdu spát. No jasný, on to je rychlý. Takže vážení, já to teďka... A dáme jako... No. Co dáme za ten mod? Já bych dal 5 proti 5 nebo deathmatch, chceš? Tak něco takového pomalejší. No, tak to je spíš to 5 proti 5 asi. No. Jsi nějaký teďka smutný, ne? Ne. Jenom přemýšlel jsem nad těma modama, že jo? Jako modama, jak? Ne, jako ty mody, co ses mě teďka ptal. Jo. Takže... Když jsme u modu, vole, to bys mě mohl dát moda, vole, na Twitchi. Na Twitchi? Není problém. Já jsem velice zodpovědný, inteligentní člověk. Já potřebuji... Ale teď jdem hrát, ale. Já potřebuji na Twitchi člověka. Nekompromisního. Jako zatím mám 2 mody, ale ještě tam snad ani nebyly. Nemají čas. Nebyli tam ani. Jako byli, ale nemají čas. Macer. Takže asi tak. Kde tě pozvu? Musíš vydržet, teďka se to pouští. Výbušný pytel. Black Vůbec Squad. nevím, co to tady je. Kouknem si do inventáře. Ty koko, to jsem nechtěl. Jak se načti ty hra? Aha. Já mám jenom jednu zbraň, že? Prozatím jo. Prozatím máš jenom jednu. Tak asi tady přehodím chat, ať vidím, kdybyste náhodou psali. Tak, inbox. A tady musím taky stáhnout tu hudbu. Jo, napiš velkým maser, malým CZ. Jako je. No jako tam máš jak message, tak tam máš fry, víš? No, máš to tam. Já už to vidím.
Oni si udělali vlastní ten. Aha. Friend list. Jo. Udělali. Tak. No, paráda. Mně se zrovna odemkl achievement, že jsme dobří přátelé. Jako vážně, jo? Jo. To snad není pravda. Počkej. Takže mám dát co? 5 proti 5 demolition? Budeme naklepat nějaký nácky. A dej nějakou třeba mapu z Afghánistánu. Ty mám rád docela. Ty musím nejdřív najít, ale. Počkat, jak to tady funguje. Jestli nebude Afghánistán, tak při nejmenším Irák. Send to invite, máš tam pozvánku. Ten by mě... Larry zítra, jo? Ten by mě uspokojil. Jo. Tím. Aspoň Irák, kdyby tam byl. A já nevím, jak se mám na tebe připojit. No dáš zase Messenger. No však jo, a co potom? No co potom, budeš tady se mnou? Nejsem. Jsi. Invite. Ty mě vidíš? Jo, pak tě uvidím. Já ti to pošlu znova. Recruit. No, to by bylo dobrý, ale. Send invite. Teď mě to teprve přišlo. Dobrý, Larry, v pohodě. Čeká se na pytel. Jo, seš tady. Pytel je tady. Pytel je tady, jdeme na to. Chceš dát start? Takže prosím Afghánistán, anebo Irán. Hele, to je... Já tě jenom zlobím, no, vole. dej ready, ty. Aha. No, super. Nebo bychom mohli ještě spolu někdy zahrát třeba zítra, vole to. Nějaký ten Battle Royale, co je zadarmo. Jo, počkej, myslíš ten francouzský je na vtip? Ten máme ještě možná nainstalovaný. Což? No. Sběrač hrnce. To je taky Battle Royale. Už jsem dlouho nestreamoval. Už je dlouho. Jsi to lívnul, jo? Já jsem to nelívnul. Jo. Mě to napsal, že je disconnected ze serveru. Aha, tak já na tebe počkám. Jo, zduš, Larry. No, ale počkej. To se jako děje tak často. Nevím, já jsem ještě s nikým nehrál. To musím zapnout znovu, vole. Pěkně. Pěkně. Můžeme tady i dokonce mluvit, jo. To je zvláštní. Čekej, vole, co se děje? Máš na pozadí někde puštěný? Ne, tak já už to znovu spouštím, že jo, ale to strašně dlouho trvá, než to nalouduje se. Ale nevím, proč to spadlo. To taky nevím. Co tě k tomu vedlo to zkusit, vole? Já už to mám dlouho. Já jsem dostal i klíče, jeden čas jsem je vlastně postoval. Že jsem je mohl rozdat. No to tenkrát bylo co placená. Byla, no. Kolik za to chtěli? Docela dost. Kolik, 20? Asi 20, no. Šmejdi. Ty bro. No, můžeš mě zkusit ještě. Jo, hned. Ještě vidím. Zase chrupkáš něco? Pistáci, jo.
Jo, plek bacha na zuby. To je docela pohodička, jakože. No. Kdyby tě to znova koplo, tak bude muset asi dát deathmatch, protože já už mám vyšší rank. Tak ale to mě nefreezne hru, že jo? No to ne. Takže ty už jsi nějaký znalej. Už jsem, no. Já co si pamatuju, vole, tak v CSku máš, vole, Silver 1. No, mýval jsem 3, než to změnili. No, a teď máš Silver 1, ne? To je úplně to nejnižší, jo. Ne? To je docela fajn. No. To je docela fajn vědět, hele, že tato hra ti třeba jde. To je zvláštní. Je to na stejný bázi, ale. Já si pamatuju, s tebou jsem hrál jednu hru. Za celý zápas, vole, 4 killy a 16 smrtí, vole. Jo, asi nic neděje. To mě vždycky tak potěší, vole, když je někdo horší než... Já jsem měl 10 kg a 17 smrtí, vole, takže jsme na tom podobně. Já mám takový ten střídavý průměr. No ty jsi ten podprůměr, já se ještě držím u toho průměru. Tak, teďka čekáme na nějakýho. No, nějakýho elite klase. No. Elite banán. Já jsem proti tobě. Kde je pytel hrachu? Ne, seš... A jo? Tak se mi to vyplnilo, ach bože, ne. Počkej, jak to může tak fungovat, když jsme kamarádi, vole. No jo, tak... Co to je za hostka? Nevím, ale... Tak vidíš. Počkej, my fakt hrajeme proti sobě, tak co to je za potom za matchmaking? Demolition. To je demolice, takže to... Ne, počkej, jsem s tebou, Jo, tak to byla jenom listina. Nevím, co to bude dělat na počkej, ne, tak ty tak někam letí. Dobrý, vše. Kam teď budeš ty jsi netrefil, ale... Já jsem se trefil. Já vůbec nevím, odkud budou. Oni běhají ze všech stran, my máme zničit tady ty kontejnery, nebo oni nám mají zničit teďka kontejnery, jich tady 6, nebo... Oni nám? No. Takže nás můžou napadnout z každé strany. To není moc dobrý. Není, no. Kde jsou? Nevím. Děkuju. Webland. Mám tady snipy v budově, to je pako. Už je ten deathmatch, no to natrénuješ. A už tam zničili jedno. Ne, když jsme to vyhráli. A? Jak zničili, když jsme to ubránili? Já jsem nevystřelil ani. Já taky nevím, jsem nikoho neviděl. Ale to je taková ta relaxovka, na kterou nemusíš přemýšlet, jo. Tak já teda musím, věř mě, nebo nepřemýšlet to hodně, co se... To se dostaneš, já jsem byl taky zmatený, několikrát jsem to vypnul. Kurně, mám granát. Hej, nazdar. Jo, jasně, já tě Jirko mluvnu. Zapínej, půjdeme ve 3, jestli to máš. Počkej, Jirko. Já jsem dal kill, ty zmrdé. Vidíš, jak jsi dobrý. Počkej, Jirko, hele, jestli ti můžu ušetřit. Si to vystavím, protože je to taková píčka. Bacha na to. Na YouTube není content. Já jsem to vyhrál. Jsi vyhrál. OK, já tě přesunu. Já jsem to kolo vyhrál, Mason. Jo. Já ho přesunu. Jak ti je, vole? Půjdeme spíš deathmatch nebo Jirka něco? čeká na přetažení. No, předkošky. Čau. On už se nebaví. Proč řekl jsi čau předtím, než se napojil? Ne, já jsem ho přesunul a řekl jsem mu čau. Tak to... On se s náma nebaví? No, on se s náma asi nebaví. Hej, začíš jdem, jo.
No, zesil se Tom slyším nějakýho malýho kyďáka. Zesil se, vůbec ti není rozumět. To může být Rainbow Six Siege, no. Jo. Tak to jo, ale nemám nainstalovaný. Jo, tak mi ho kup. Hej, kvůli tobě, Mejser, ty na mě mluvíš a mě zabiješ. Jo, já teďka nemám na to čas. Manama. Dej mi ho k narozeninám. Nikdo k narozkám nedal. Protože toto já hrát nebudu, jakože. Když slyšíte mi vy dvě vůzny. Já ti dám vůznu. Kup si koule a pak mi rychlej vůznu. 20. To je docela dost. Ale jako vývojáři potřebují podpořit, to je pravda. No. Action. Ty to hraješ na hodně. Jo. Jako s Mejstrem by to mohla být sranda, jako všechno. Jo, to už jste první, kdo to píše, kdo to napsal i do chatu. Tady chodíme na tvé streamy, protože s tebou je sranda. Objective almost complete. To bychom mohli. Objective complete. To je blbost, ale. Tam se prostě šel jako jdu a ty ho musíš jako je poznat a dáváš tam jako ty body tam získáváš a můžeš ho vystrašit. Jo, ty to je něco jako Dead by Daylight. No, já už asi vím, o co se jedná, ale to je taky nemám stlačený. Já jsem mu dal pistolí, co ti jebe? Já jsem dobrý, nejmejc. Jo, kolik máš killů? 2,5. Já taky. Hej, proč ne, bo já to budu, vole. Já ho nemám, ale já to teďka měnit nebudu. Víš co, dáme ještě CSGO nějaký rychlej ten, ale nejdřív až potom po deathmatchi tady. To můžu vyzkoušet do mapu, co jsem stáhl, je to co-op mapa. Pamatujete, jak jsme hráli ten hide and seek? Ne, to není hide and seek. Ale jak jsme hráli, vole? Jak ty jsi vole, já jsem zkoval, tam úplně je to nějaký žumpy, vole, by jsme mě nemohli najít. Jo. Nebyl špatný. Co tady dupeš, vole? No dupu ne, králíky hledám. Jinak koukni se, kolik mám killů, jo? Destroyed all enemy. Mission accomplished. Po jeden, jo. Jsem před tebou. No to mě podělej. Jako ten deathmatch je dost rychlej, no, tohle je takový utahaný. Je. To musíš někam jakože rychle běžet. No. Ty vole. A ještě nemám ani granáty, ty jo. To budu mít až na další úrovni. Vole, jiný mě. Já jsem pediatr nebo co? To bys tím chtěl říct, že já jsem dítě, jo, vole. No, ty seš mimčo. Tohle já jdu s prázdnou zbraní na týpka, jako. Mimčo. Počkej, to je Jirka Mimčo. Je tam za rohem napravo. Teďka to obíhá. Bacha, ještě jeden. O, tady má někdo kolca. Objective almost complete. Týpek docela jakože dobrý. Jo. Mission complete. Tady běhá s pistolkou. Ale mě to nebaví vůbec.
Jako kdyby jsme šli... Je to úplně takový... Kdyby jsme šli všichni proti sobě, je to bylo zase o něčem jiným, že jo? No ale to můžeme taky jít v nějaké lepší hře, že jo, jinak. Hele, není to Atari, jo. Ty vole, ho odejbal granát. No. A já jsem skoro mrtvej. Jak se můžu do healu? Nevím. Co? Nevím, jestli to je nějaký healing. Je tady, vole. Tak ho nejdřív musíš najít. Sleduju tě. Povzdálí. A celý stream tě sleduje. Tak se snaž. Já mám 4 HPčka, že jo, tak Nespíš to dole? We lost all friendly forces. Viděl It was jsem. too hard. Viděl. Tigi. Teď máme položit asi. Jo. Tak já jdu dělat bombra. To dělám poprvé, premiérs. Ne, máme destroy právě, že? Jo, takhle. Jo, a to tak. Takže položíš bombu na to. Jo, máš tam město, nebo mrtvej. Pojď se mnou, Mason. Já nevím, kde seš. Já jsem za tebou. Dobrý, tady čisto. Pojď Ačko. Jo. Na Ačku nikdo není, pojď. Team close to the area. Ne, že se tam schováš. Ušuj. Megaplant třeba. Jo, počkej, ty to vidí. Tak já se můžu dělat na stream. Ne, jo. Na ten kvalitní gameplay. To jsme tady my spolu. Koukni se na mě, Mason. Koukni se na mě. Se Ty vole, já jsem se lekl. To byl na Tak hele, padám za 10, jo. Kurňa. Objective almost complete. Mission complete. Mission complete. Vidíš, vyhrál jsem ti kolo. Já jsem to vyhrál, já jsem byl bomboplentič. Bombo plešič? Co, Jiříku, budeš na CSko? Napíšeš ty Matiasovi, vole. Jo, ať je sranda. Klidně vás všechny pozvu jako do té růmky. Ale tahat to nebudu. Lehnout si tady nemůžu. Ty teďka nemluv, slyším na jedno ucho. You won this match. Good job. Jak jakoby školu? Ty jsi řekl, že školu? No školu. No. Jak? Cože? Že postavíte školu? Celý naše město postavíme v Minecraftu. A jo. Aha. To jako když jeden ňouma u nás řekl, že postaví celou vesnici. Při druhým baráku se na to vyprdnul. Tak kde, pojď match room, jo? Vypínáme to, ne? Dáme ještě deathmatch. Ne, už nic ne. Jo. Ta hra je velice zajímavá. Mezi musím zesílit tady toho prcka. Jo, on je strašně potichu, Že? no. No, je tohle. No. Když to vytáhl z toho zadku. Jsem nevěděl, že Bor... vytáhl to z kalhot, vole. Jsem nevěděl, že Bor
Borderlands 2 je tak špatná. Což Borderlands. Ach jo. Ty jsi z plný optimismu, koukám. Hej, sežeňte ještě jednoho. Já si skočím udělat rychlý kafe a můžeme... Bože, asi už neseženem, protože nikdo asi nepůjde. Počkej, proč to říkáš, tak jistě napiš někomu, ne? A vole, Mejster streamuje, že? No jasně. No, On tam má určitě zase hodně takových těch 0 viewers, víš co? Aha, já teďka musím zase změnit obraz. Můžete napsat Tomášovi. Napiš, ale jsem tu hned. DVC Counter-Strike teďka, který to je? Já už to mám. Paráda. Tak. Tady. Jo, Jirka, jasně. Tak Jirko, já ti zdravím. Někdo přišel na stream? No, někoho tady mám na Twitchi. A jak se jmenuje? Jaký Jirka? Ale to nebudeš ty. Tenhle bude rozhodně lepší, nebude to takový ucho. Protože umím hrát lépe já, když spím. Tak to jo, kámo, tak to jo. Tady jsou samolepky za cenu, jako, protože jsou sladěný za 85%, kámo, tak to se jenom nakoupit nejvíc. Jak k čemu ti to je? Jedna samolepka stojí 23 centů, kámo. K čemu ti to je a dobrý? A pak to prodám za víc, tak to jo, kámo, 300 IQ. To neprodáš za víc ani náhodou, to nestihneš. Jo. Tak... Takže... Jestli koupím samolepky, že oni teďkom jsou ve slevě, že oni jsou ve slevě a ta sleva je 75% a z 1 eura ta samolepka stojí 22 centů. Takže já se Počkej, přestaň, kafemlinku. Marťan? Je tady Marťane? Martine? On někam šel nebo co? Nevím, jestli si mám koupit. Keď si mám 3 eura, on čas na záchod prej. Aha, on má to Zuhn, že jo? To jsem já. Jo, tak já tě sem přizvu. Nebo se na mě můžeš pichnout. Já tě pozvu, protože já budu dávat tu mapu. Pošuj. Můžeš dát i tak, ne? Ne, to nejde. A co to je za mapu? Je to aspoň něco zábavného? Jo. Doufám, že to nebude Minecraft. Počkám, až to... Na Hellcaseu mám přesně 3 eura a 3 centy a dal jsem do toho 2 eura, docela profit. 1 euro a 3 centy, vydělal jsem. Hezky. To je pěkné. Na Hellcaseu to je stránka, že... No já vím, co to je. Můžeš vydělat, můžeš ji prodělat. Já jsem z Hellcaseu měl vlastně z kolotoče jednou za den. Občas něco padlo. Tak jsem pár kaček do toho. Já jsem si dal 2 eura. Já jsem si tam dal 2 eura a teď můžu otevírat a vybírat, takže já můžu si dávat daily free a otevírat toho, a já dělám to, že já si otevřu bednu z daily free, co stojí 30 centů, nebo jakože teda, ono stojí za... Ono záleží, co ti z toho spadne, no. Pak si otevřu bednu, co stojí 30 centů a upgradenu tu zbraň jednou. Mě třeba zbraň padla, co měla 86 centů, upgradenul jsem ji a mám z ní zbraň za euro 9. A mám ještě zbraň, co stojí euro 94, takže mám 3 eura, mám 3,3. Jo. A dal jsem tam 2 eura za profit a můžu si to vybrat, jo. Kolik... Já si to nechci vybrat, protože... Kolik z toho dneska snědlo? Kdo? Ty? Já. No, Jiříku. Já jo. No. Dneska ti to tak mele. Co říkáš na můj overlay? Ujde, ne? Teď co? No, to máš te... Jo, už vím. No. Nebo nejsem si jistý, tak mi můžu aspoň říct, co to je. To je, kde se zobrazujou donaty a tak. Jo, přesně to jsem si myslel, no, že to máš takový jinak. No. Ještě musím dodělat teda, když bude follow, víš, když někdo dá follow a to.
Když někdo dá follow. Když bys dal follow. Nebo, hele, už to máš zaplý, ty ocásku. A jenom Majzer tam má nějaký to smile level up, ne? To nevíš, ne? Já kliknu, tak teď jsem dostal 10 expů, kámo. Za co? Já jsem, hele, víš co? Já jsem dostal teďka achievement od Steamu za to, že jsem se Smaserem dobrý kamarád. Jo. Jo, ty se bavíš o těch smilicích, ten live pass. No. To se ty na tom obrázku. Myslíš, že mám uši místo ocasu? Měl jsem tam hrát před chvilkou tu kreslící hru, jo. To by ses jako fakt nachlámal. Tak co, už si to zapl? Teď to zapínám, hele. Okej, tak pak. Já bych vás měl mít ve friendech. Měl bys mě mít, no. Jo. A i tady prcká, vole. Ty budeš určitě ten Zun Fassband. Zuchvach. Jo, mám tě ve friendech. Počkej, tak není už nikdo jiný? A to je tady nějaká mapa. Tak se zvědavý. Už to zapínej, avkujem. Teď se poserete. Strachy. Jo, počkej, a ta mapa je jako co proti sobě, nebo? Ne, to budeme spolu. To je good. A buď mu, já teďko nevím, myslím si, že musíme jít policajtům. No jako chcete. Ok, jo, chápu. Ono to ještě nezačne loadovat, protože... Je to velký. Že ono se mi to nejdřív, mě se to naloaduje. Já vím. A to znám. A co to je, to je nějaký D-tran, nebo? Ne, já vás nechám překvapit, abyste se sami zjistili, protože já vím, co to je, ale nevím jak to popsat, protože... Jak to nepopisuje, jinak to bude počmáraný, prosím tě. A hlavně si pak nakopte, jo, nezapínejte to. Bude nějaký zombie mod určitě. Ne. Zombici jsou tady dobrý, no. Difficulty, tak stačí se podívat s kým hrajem, že jo? Počkej, kámo, ne. To jsi mě chtěl urazit? To omylem zapl. Jestli to omylem zapl, ne, teď je sám dělat, kámo. To je jedno, však mám teprve 20% načtený, jo. No easy. Terrorist win. A je konec. To gratuluju, no. Já mám 17, to asi nic nedělej, 20. Počkej, my se s předáním, kdo má ten lepší internet. No, tak jako já do toho tady... 21, kolik máš ty? 22. 30. 23. 25, ty. Cože? Diary free? Daily free na Hellcaseu. Co to je? Jo, daily free. Já jsem si říkal, co říkáš. Já jsem si tam dal 2 eura. Aby jsem si mohl vybrat že já tam říkám skiny za 3 euro. Na Hellcase. To ti gratuluju, ale. No, na Hellcaseu jsem nebyl už asi 2 roky. Já jsem tam nebyl nikdy, že jo? No, od té doby, co byly ty skémy a tak. Tak se s tím seknul. Já jsem měl. Asi nejlepší jsem měl ten AWPčko Redline a AKčko Redline. Já jsem měl... A potom jsem měl ještě ten Hyper Beast a potom jsem to nějak neřešil. Já jsem měl toho Dragona, pak se postřelil, já jsem byl... Ty jsi neměl nikdy Dragona? Měl jsem toho stříbrného draka na ty MC, nebo co to je? Kámoš měl, že on hrál jackpot a měl skan za 10 euro a udělal z toho profit, že na 30 měl AWP asi a pak jenom ten jeden den tam dá toho Asimova, ne, a ještě dá nějaký skany a jenom pak tam ty vole prodělá úplně všechno. To je jasné. No. Kdyby si nechal Asimova. Já bych jsem to nechal třeba. Jo. Mně se líbí. Mně se nejlíp vždycky hrálo dobře s těma redlinama, víš co? Nebo bych jsem ho prodal a koupil bych se za to třeba 4 skany za menší cenu, no jasně. Nebo nějaký obnošený, že jo? Jo, ty to vypadá dobře stejná. Já jsem jetej na stetraky. Cože monster traky? Stetrak, kolik máš zabití? Tetrapaky, to jsou mlíka, vole. Dej si naušnice dolů. Nebo spíš, já jsem si koupil klíč, ale neměl jsem k němu bednu. Počkej, Jirka má tak dobrý story, že ho prostě musíš poslouchat. On dneska měl večeři, tak... To je kokot.
Já jsem si koupil klíč, ale já si tu bednu, ne? A to jí měl kamoš, tu bednu, a to je jedno. Já bych řekl, že si dal moc sladkýho. Na CS Money, tak tam... Prostě nevím jinak. Jakoby tam klíče můžeš prodat za jakoby o 10% víc, jo, takže ty tam dáš klíč, co stojí 2,30 € třeba a můžeš si tam vybrat zbraň. Jo, já mám jenom jeden otaz. Tady ten příběh je pokračování toho prvního, nebo ne, to je pořád stejný, no, od začátku ještě neskončil. To byl můj plán, jak se vydělat, ale to je jedno. Počkej. Takže počkej, já mám jít k těm, jo, CTčkám. Já jsem tady. Já tam ještě nejsem. Dáš B a něco si nakoupíš, jo, co chceš, ale hlavně to tady Teďka Jiříku, já se tě zeptám, a že když jste tam šoupnul, dostal z bonus v podobě plišáka? No ne. To je škoda, tak to už tam nelez. A pak jsem si stěžil, že ten klíč tam nemůžu dát, takže jsem si koupil zbytečně klíč a neměl jsem na to bednu, tak jsem řekl kámošovi, ať mi dá ten, jako stejně jako pistolku. Teďka mi to připomíná Please White, PlayStation 1. Akorát ten nebyl ukecaný. Počkej, já si musím... Kejsku, ne? A otevřel jsem ji a padl mi USBčko, který bylo dražší o 20 centů než ten klíč, takže jsem měl profit. To grác, no. To byl Mac. Když tak něco říká, že to má ještě pokračování číslo 3. Vidíš tu Facebooku, to nikdy nebudeš. To už je na komiks tohleto. Joj to, vole. Počkej, já nevím, na co mám jakoby vyhození. Ne, ale to nejde, nefunguje to tady. Gčko. Je to 5-7 Star Trek Violet Daimio. CT, jo, Dejmiho, jako. Dejmiho. Ježiš. Co si, že to mám koupit? To je jedno asi, co? Tak ať to má hodně nábojů. Aha. Bude se to nakopí, kámo. Minigun. Minigun. Nej, dáme 100 HP. Ježíš, to je jak to a já na to nemám žádnou hudbu, hoši. Na čím je dokupování nábojů? F3, ne? Na ničem. Na čem? Ale 4. Co řekl, vole? Hej, prosím tě, hele, když zmáčkneš F-ko, tak budeš střílet rychleji. A když zmáčkneš pytlíka, tak budeš držet chvíli hubu. Pamatuj si to, když zmáčkneš F-ko, vole. A ty bacha, jo, bejze, nelekli se. Where the fuck I am? What is this place? To je hezký. Ale je to strašně nahlas. It seems like here is a missing thing. Já to moc nahlas nemám. Teda aspoň mě to nepřijde. Mohl by to někdo čeknout na streamu. Ty dveře se zavřely, kámo, jsme mrtví. Ty dveře jsou otevřené. Kluci, mohl by to někdo z vás čeknout na streamu, jestli to řve hodně? Nebo málo? Tady je nějaký orel, kámo. To se slumrače, kámo, to se slumra víc. No, já jsem se teďka Tam 58. To jde ještě míň, ale to je fakt Brutus. Tak to dám na 40. Ale si musím zesílit až. Nevím, co v tom je, ale je tam orel, kámo, nevím vůbec, jak se to hraje, kámo. No, to je něco jako Lara Croft, bych řekl teďka. No nejdřív počkej, tak... Půjdem tady. Všichni, vole. Pojďte za mnou, kámo. Tak počkej, až Macer začne. No dobrý, už můžu. Já se bojím. Tady tma. Ty vole, tak si rozsvič. To je, vole. Jo, to je pravda, F-ko, ne? Bez tak to zmáčko, vole. Ne, zmáčknu. Zmáčko, že jsi to zmáčko? Ne, jenom jsem se toho dotknul. Jaký klíč? On to fakt zmáčkl, Jirko. Ne. Nezmáčknul jsem to. Našel jsem. Počkej, tady je taky něco. Aha, tady jsou pastě. Ježiš, vy jste retardovaní. Hej, proč nás to nerespawnuje? Já žiju, já jsem to přežil. Tak musíš něco najít, kámo. Ale já jsem něco našel, kámo, tak zkus jít dovnitř, na levodě. Já se bojím, vole. Ježiš, no a když nevím, a zmáčkni Ečko na tohle. To nejde. Fko. Nejde. No tak Ečko nejde, že jo. Tak jdi pro ty boxy, jdi rovně a tady budou taky dřevěný krabice. No a ty rozbij. A podívej, jestli tam něco není. No tak díky za radu. No. No, nemáš zálež. A tady jich je víc.
To je výtah, vole. Ne, to je klec pro papoušky. Jeden. Jako normálně bych asi do klece neměl lézt, jo? Jeden je v kleci. Ej, to se zavřelo, kámo. Jo, tam jsem zdechnul taky. Jo, to bylo to stejný, vole. Já jsem idiot. Tak od začátku, no, tak musíme přijít na to, bez toho, aby jsme umřeli, musíme to nějak bejtnout. To je easy. Počkej, nemám zbraně vlastně. Jo, nakupte si všechno. A... Jo, nice. Takhle to nechte. A já si tu dát... Počkej, dáme ruský speech, co ti jebe? Ne. To bude rusky na nás mluvit, víš, jaký to bude úlet? No já jako neumím moc rusky. Ježiš, to je... Já taky ne, Masar umí, vole. Trošku rozumím ještě. Já jsem v kleci. A na to, že to má... To mluví rusky, jo. Počkejte, proč jsem furt v kleci? My tě musíme vysvobodit. Já nechci, vole. I need to find it and put it here. To mluví anglicky, do prčic. I need to find Proto je tady takhle teda. Je hlavolám. Logické. Tak musíme to do času, já nevím, on někdo něco udělal. I need to find it and put it here. Nevíte, co bychom pánové měli dát? Měli bychom dát spolu, vole, normálně jailbreak. To by nás tam vyhodili, kámo. Ne, počkej, my tři, víš, co bychom tam udělali za ostudu. Hej, bacha, jo? Tady jsem. Já vím, kde je tam jsi. Já jsem se lekl, kámo. Já jsem si vejkalek. Hej, kámo, nestřílej po mně. Vy jste idioti. To zesílí na 50. Kdo to nás neřve. Teďka tady tě to teď zajme, myslím. Tady běž proč rovno. Ne, ty běž první. Já streamuju, já chci vidět. Tak to je... Tak kokos, takhle rozsvícet nemusíš jako. No pojď ven, ty... No tak vole, otevři to. No tak dík. Jo, dík. Tady, hele, tady to přeskoč, Mason. Já ti na to posvítím. Ale počkej, to nedá. Pojď za náma. Nejdu, vy chcete nic není, chápeš, že se to prošel rovně. Ježiš, on je tak retardovaný. Jak se bál. Hej, kámo, Mason, ty jsi jak bůh, vole. Ty jsi bůh komiků, vole. Tak. Za tebou, Mason, co děláš, vole? Kuchá mě buchta, vole. Kámo. Tam nic není. Počkej, tady to bylo tady. Ne. Jasně. Tady to je. Hej, hoďte tam granát, jakoby smoke tam hoďte. Nemám. Přímo na to. Hoď na to smoke, Já nemám smoke. Tady to bude, kámo, že teď jsem to prošel. Tamhle je další klec. Nebo jsme to obešli? Ne, další klec. Tady je další, teď jděte vy. No jak to mám vědět? A to poznáš podle toho, jak je to vylisovaný. Našel jsem to. Jo, tak teďka zpátky, no. Oh shit. Yeah. Tyjo, mimozemštění. Ne, to bude, tohle je... Tady je parkour, kámo. Čum na ty židle. Tohle je Stefa. To je parkour. Nějakýho. A jo, ale... Bože, ne. No tak to jsem masaroval. To jsem vyrejžovaný, jako. Já to nedávám. Tak běž. No, ne, já to možná dám, pokud, kámo. Ne! Nice. Spadni z ty židle. Masar, vole. Ne! Klid. Je to... jenom... Debilní parkour. Teď kam, kámo? Tady. Počkej, kdy to nedáme, víš, kde to až je? Jdeš tam nahoře. Tak tam nejdu ani, vole. Já se bojím, že chcípnu na full. Nechcípneš.
Jo, vole, náhlad, vole. Jo, akorát náhlad, jinak by mě to ublížilo. Pojď se podívat, Masér, pojď se podívat tady ven někam třeba. Aha. It seems like this key is for a door. Seber klíč, aby se otevřelo dveře. Nemáš to? Vzal jsem klíč. Jo? A musíme najít nějaký dveře, kámo. No, tak to budou nějaký zamčený. Tady ta kostka, kámo, to je jasný, no tady to říkám. Co? Lara Croft, já jdu první, jo? Ty kokot. A co teď jako? To přejdi, ne? Aha. To je deaktivovaný. Hej, kámo. Já jsem to mohl použít v reálu, ale ne... Čeho, tady něco pšouklo. Kde to byl? On se tady něco začne zmenšovat, tady tohle celý. Myslím, teda aspoň. Tak to ať jdem Maser první, on už to má hodně malý, vole. Ne. A my musíme něco udělat, Teďka mě poslouchejte, nesmíte šlapat na stejné kostky. To si chci vzít tady to, no tak ne. Ej, lev, kámo, nebo co to je? Ty kokot! Co ti jebe? Zabij to! No easy, kill Fortnite. Wolfenstein. Počkej, takže... Já jsem se takhle jako a on to věděl, protože mi tam dal prostě, abych tam šel. Ne. Ne. My musíme najít tu kombinaci. Já vím, vole, to bude Sokol. Tady co? Tady to první má být, první má být tady tohle, protože tady máme, že jo, tady máme tu první věc, tady u mě. A musíme udělat tady ty... Tyhle, ty jak to? Kostičky, jo. To všechno jsou kostičky, jo. Ne, ale jak skládáš obrázky. Tak to jsme... To takhle nebude. Já mám nějakou lahvičku. Nemáme jít zpátky a něco tam najít? Jo, už jsem to našel. Hej, Mejzre. Už jsem to našel. Ty lidi nahoru, tam je láva, no tě, hej, on umřel, na lávu, kámo, hej, Martine. Jsem to našel. Kámo, a ta lava bude tady možná. No to bude, no. Tam byl vozejček, já myslel, že mě to vyzvedne nahoru. Lev? Kámo, ne? Tam by neměl být. Teď se něco tady aktivuj, kámo. Přišli jsme o Mejzra. O Mejzra? No jo. Jo. Já jsem to našel. Počkej, a on je někde teda zase v mříží? Ne. No já nevím kde. Já se dívám na vás. No když chcípneš? No počkej, kámo. Tam můžeš normálně skočit, ne? No skoč tam, je to horký. Jak puding. Jako můžeš na to prknout, ne? Můžeš, no. Jo, tam můžeš. No musíte to vyřešit, jinak vás to tady asi upeče. Tady jsi udělal, kde tě to zabilo? Co je? Co jsi udělal? Ty vole. Co ti jebe, mě teď odjebalo úplně strachy. Já jsem to otevřel. Já si myslím, že já jsem to otevřel. Jo, asi jo, hej, tak pojď. Nevím, co se stane. Hej, já se bojím, vole. Jste tam. Kámo. Jiný bůh. Pojď, dělej, jdem. Hej, tady proti nám, kámo. Tyhle tady budou endermeni. Co ti jebe, my tě potřebujeme, Mejsre. No to víš. Máte podporu z dálky. Ale. Kámo. Hej. Musíme zabít toho bossa asi. Jo, ne asi, ale určitě na to jsem dobrý já zase. Kam zdráš ode mě? Nechte je, ať jdou na most. Máte na to určitý čas. My musíme dostat, kámo. Já už nemám náboje. No. Já taky ne, no. Tak střílet do hlavy. Hlavně ten zlatý musí down. Toho jsem sejmul, ne? A on se toho zbožuje. Napravuje. Jsem tu na pistolku. Tak některý, vole, zabije je a já jdu po něm. Ale sejmi ho, vole! Tak to je těžký, že musíš si držet tady u mě.
Tak říkám, že já jdu po něm, vole. To je na tom těžký. Tak teď si umřel na lávu, je. Ale já jsem vám zachránil život, tak si nestěžuj. Cukrouši. To jsi akorát přišel. Řekni cukr. Kolik má ještě životů ten žlutý? Já bych řekl tak 500. Pojď kam teď. No ček. Já mám posledních 7 nábor. Zabij Tak to budeš dělat nožem. Kolik toho chce, teď? Ne, Já už nemám nábor. ne na vás posílá jako. Počkej. Tak nož je na prd. Když jsme měli jít do té lávy možná, vole. No tam jste v bezpečí, no. Hej, on semka nemůže. Za tohle. No ale... A já z dálky po něm budu stříhat. No to ti je na nic, víš. A nemáš náboje. Bariéra, no. Tak je kuchyni ze na dálku. Jo, taková pičovina, jak nás to zabaví, no. Kolik? 6 bratrů. Ne, 5 bratrů. Ale prostřelit to můžu. – 27. No, on ti pošle další, že jo, ale... A už běžej. Skoč dolů. Jsou ostrý hoši z Číny. Tak si vezmem kámo ty zbraně, co mají 300 nábojů. Negava. Všichni. Beru negav. 300 IQ, počkej. Já vezmu, víš co, já vezmu snipu a budu ho snipit ze zadu. OK, a já si vezmu... Počkej, co má více nábojů. No to má o 50. Já půjdu jenom po tom žlutým, jo, teda. A ještě si vemte si 5-7, nebo počkej, to má víc nábojů. No, Deagle, ne? Více nábojů má dual battersky. To si vem, to má nejvíc nábojů. OK, mám to. A můžem. A ještě granáty, vole. Jo, to mám. Jdeme majstříku. Jo. Tak start. Takhle to nechte. Jo, tady musíš to střelit. Ne, kdo tam dal ruštinu? Что это за место? Кажется, чего-то не хватает. Ty dveře budou zavírat. Надо найти то, что должно лежать. Tak poslouchej, to je jak slovenský. Celý od začátku. Jo. No a... Tak běžte někdo pro tu masku. Všichni společně. Tak to budou, kámo. Musíme něco... Надо найти то, что должно лежать здесь. Sezame, otevři se. Tyhle to nejsou. Tak tyhle, kámo. Jo, jsou tu tyhle. Pojď. Ne, on mě to zavřelo. Počkej. Kámo. Tak se měj, čau. On zemře. Ne, on je za těma vratama. Ne, on mě zavřel ty dveře. Tam stihnou proběhnout. Ty kámo, ne. To je špatný. No to... Ten na mě něco vyskut. Ne! Musíš počkat, až mi to najdem, no. Tak jdem. A to může být random. Já to můžu jít hledat taky. Já myslím, že to bude na tom stejném místě, ne? Jo. Ne. To nebude. To je rozmístění. Teď už se to nespustí. Se spouští jedno. Jo, já už to mám. To je... To není otevřený. Já nemůžu to je otevřený. To je dobrý, já už to tam dávám, vole. Počkej tam, počkej na mě, počkej. Já mám teďka černou obrazovku. Jsi tady, ne? Jo, no tak si nestěžuj. A my tě nevidí, jo, vidíme. No to musíš udělat ty, vole. Jo. Já se budu dívat. Jo. Já rád skáču na pouti. Víš? Si nevidím pod nohy. Doprčit. Mě to baví se na vás dívat, no. Já jsem na druhý židli. Kdo je ten druhý?
Já jsem na 3. židli. Je, a já jsem na zemi. Jo vole, tady někdo cvičil. Ano. Ne! No a minus 60 HP, kámo. Tak to děje Hemejzra. Ne. Necháme ho, ať se... Ty vole, ticho buď, já se nesoustředím na Sejra. Ono teďka druhej, kámo. Je. Já nemám nohy. To je blbý. Si nejsem jistý. Ej, bubo. Spadl až dolů. Podstatné. Sorry to. Tak teď je... Pojď. Čekaj, ty si nedá 3. židli maximálně. Já lížu zmrzlinu, vole. Co se dáváš? Magnuma nebo? Jo, Magnum bílý, vole. No. To je strašně poprdeli. Vanilkáč, jo. Jo. Teď kam, kámo, jo. To je divný, kámo, jak tady zpívají ty cápkyně. Že? Úplně si jako říkám z toho. A zase, kámo. Já chcíknu na to. Slyšel jsi to už zase říkat to svoje cápkyně. On s ní něco má, hele. Přesně proto jsem se smál. No tak to je super, ty vole. Nejze, snaž se, nechci umřít. Tak umři. Majícík bude tvůj trenér. Jo, já tě tady trénuju, připravuju ti židle do 3, jo. To je Brutus, jak zpívá, jo. Dal jsem to, kámo. Vidíš. Cheatem, ale tak jakože a do toho ta ruština. Nice, a jdeme otevřít tu branu, počkej, kde to bylo? Tady. Tady je, kámo, tady, podle mě tudy. Jo, tudy, kámo. Jak jsem to aktivoval, když tady jsem byl. No to říkám. To je tma jak... Já vůbec nevím, co se děje, vole. Já akorát vím. Vidíš to? Na tom jo, už tam kluč. Ty kokot, jo to. Pěkně. On tady minulou hru... Ty vole. Zase, vole. Já na to zapomněl, pojďte, máte to vyčištěný. Ale... My tady musíme... Zase to stejný. My tady musíme něco... Jde do... Hej, tady... On jde do plynu. A tady kámo, ta lahvička, to jsou víle. To ty nechci, kámo. vole. No? Co je? Propadlo se to dřív. Pojďte nahoru, dělejte. A jak asi? Skakejte, dělejte po těch prvkách. A jo, vole. Tak to jsem neviděl. Hej, to je Mejsrova chyba. On tam něco aktivoval a prostě začali jsme se potápět. Já tam nic neaktivoval. Skoč dolů, dělej. Ty jsi jak takový ten... Skočím sem. Úplně easy. No. To je voda. To je... Rajský proklet. Vítej, bratře. OK, pokus číslo 10. No. Kdo říká vlastně, že to musíme dohrát? Nikdo. Prej doporučený je na 100. Tak. No tak dajme na 500. To je easy. Že umíráte. Kdo dal master? Hej kámo, teď tam je, kámo, to je těžší. Kdo dal difficulty, kámo, na 3? Music, dáme music. Where the fuck I am? What is this place? No to tady zase, kámo, It nějaký seems ale like here is a missing thing. I need to find it and put it here. Čau. Všichni stůjte u jedních dveří. Jdeme. Já nevím, kde jsou tady rozmístěný ty píčovy. Vyrašuj to. Ty koko. Já to proběh. Že mu to neubral. Mám kilo. Nikomu z nás. Nožem. To bude ta bedna. Tady to bude na 100%, ta maska tady. Nice, mám to. Pojďte. Ne! Ty vole. Blik. Ups. Co je? Jo, tak zase jsme tady, vole. Parkour, tak si takže počkej, Mejster, dej mu šanci, tě, vole. Mají moc nízký židle na mě. Akorát ale ten klíč nevezmu.
On nedá ani první, To vole. kecáš. Já tak už nevezmu, dokud Mazer nedoleze semka, na tady na to židlo, jo? Ne, počkej, minimálně, hele, 6. musí, jo. 1, 2, 3, 4, jsi na 4. Ještě 2 musíš Kam dělat. dál? Tamhle. No. Pěkně. Jo, za týden to možná dám. Ty musí ještě u toho sundávat tlumič. Hej, židle pitoma. It seems like this key is for a door. Jak kdo to dal anglicky? Já jsem to přehodil. Tory, pojďte, Tory, za mnou. Já už jsem to vzal, tam. Jo, aha. Ty už to máš? Hej, nic není. Ty Ty vy jste idioti, hoši. Ej, tak pojďte, teď to musíme dát. Tady je zase ta sračka, bacha. No však i my jsme už zabili. A jo. Ani se nemačkej. Já A nic pojď tady nemačkám. tady po mých stopách. Tak dík, vole. Aha, no, trvá než. Nedělej, skakej, to dáš, komolves, máš mega moc času. Kam tady, jo? Jo, máš kam, už si nad tím, doáníš, v pohodě. Ty vole, ta urva do Máš toho. nějaký čas navíc, takže pohoda. Nedívej se dolů. Ne! Jo. Hej, já jsem byl nervózní z toho, jak jsi na mě mluvil, vole. Ono to tady zavřelo poprvé. Ahoj. Jo, ty taky jsem přešel. Tak jo. Já jsem ti říkal, aby se díval dolů. Jde o to, že jsi řekl, že to mám projít a ono potom to tam spadlo, že jo? Kde to bylo? Já myslím, nerespavnujem. No. No a poslední pokus. A tu. Where the fuck I am? What is this place? Když se zběhnu, tak se rychlejší. Já vím, ale já nechci. Čau. Nice. Jde zase na druhou stranu. I found it. Nice se. Pojď už se nachystat skákat, vole, Macy. Jo. Já si počkám radši. Okay. Víš, už jste to odemkli? Jo, ono se teďka skáče. Tak skákej. To je tvoje pasáž, vole. Prasáž? Jo, pasáž. Já jsem ti nerozuměl. Jsem moc tlustej, nejde mi to. It seems like this key is for a door. Chvíli. Už to mám, jo? No. Tam není. To je po každý jinak. Hej. A dozadu. Tady není. Běž. Jo, hej, to je... To bude jednoduchý, jako. A již, stůjte. By tam mohl spadnout. Ne, ty to musíš první přeběhnout. Musíte se vrátit, někdo. No, prostě takhle. Cože? Běž, masa. Běž, vole. Je to rozbitý.
No právě, já to nechápu, jak to funguje vůbec. Nech to? Počkej. Chápeš, jak to funguje teďka, že to nezaplo? No, protože je to na easy, že jo. A jo. Jak to máš zítra, mejstříku? Já mám zítra dovolenou. Až uvidíš, že to tak po... Dáme Borderlands? Yep. Co? Jo. Budeš to mít? Borderlands. Jo. No, to budu rád. Ty vole. Hej, kudy. Hej. Jak to? Já jsem to nevěděl. Když to otevřeš. Já jsem z vás poděl. A kde jako, co teď mám dělat, vole? Máš jít dál. Já už půjdu. Jo. Tak čus. Jo. Čus. Tak zítra ale uvidíme, jak tě tady chytnu. No to uvidíš, že dej si vykřičník Insta a uvidíš. Jo. Tak zítra asi. No jasně. Byl docela sranda dneska. Jo, nebylo to špatný. To bylo. Ach jo, měj se, hele, zítra. Jo, se zvědavý, až budeš bordáčit, jo. Jo, hele, já to teďka dám stahovat a můžem zítra. Jo. Fajn. Jo. Tak dobře. Takže vážení, já se s váma loučím, děkuji, že jste tady byli. A bordáč až zítra teda. Zduř. Dobrou ráno. I noc.